Tak vás zdravíme u přívlačového livestreamu. Budeme zase povídat moudře a dlouze. Hlavně dlouze, to nám jde, no, to je jasný. Ale budeme se snažit vytvořit dojem, že moudře. No tak. To taky no, umíme, to, že? Taky. Téma dnešního streamu, začneme hned takhle natvrdo? Asi jo, Ne. Já si musím vzpomenout, zase si vzpomeneme na krátkou vycházku, na poslední. Protože, jak jsem říkal minule, dostáváme se jednou týdně. A jak se ti chytalo, když jsme byli naposled o víkendu? Hele, moc pěkně, já jsem u toho vůbec nebyl. Nicméně, taky jsem šel na ryby, tak asi na 2-3 hoďky odpoledne. Jsi říkal, že budete stavět komín. Za A to byl bokap a za B jsme ho opravdu stavěli, ty komíne. Nicméně, k vodě jsme se teda dostali, ale bylo málo vody. Takže jsem tam horko těžko vypotil jednoho duháka nějakého zapomenutého a pár malých potočáčků mi spadlo, jinak nic. I jsem jako do toho šel natvrdo, že jsem lez keřem, kam jsme nikdy jako s našima nechodili, úplně jsem se tam dral. Říkám, ty semka nikdo nemůže chodit, tady musí být ryb. Nic. Aha, já myslím, že řekneš vyšlapáno a vychytáno. Ne, nic. Právě jako nikdo tam nechodí, ale asi, spíš si myslím, že nebrali, než jako, že by nebyli, jo. Ale... Hele, jak jsem řekl ten komín, jo, tak moje děti vždycky, když udělali potřebu, když byl malý, tak se vohnuli, vystrčili zadek a křičeli, komín, hotovo, utřít. To se pak dělá i v postarším věku. Ne, já to nedělám ne? To se mě ještě netýká. Tak já jsem vyrazil jsem s Kosatkou, to je náš kamarád společný, s kterým jezdíme tady po rybách do světa. A byli jsme zase na stejném revíru, zase jsme vyrazili s velkýma nástrahama a zase jsme měli naproti velký ryby a Kosatkovi se podařilo vytáhnout, neměřili jsme ho, ale ryba 630 až 7,38 možná, krásný, vysoký. A ukecalo v takovém vočku pod nohama, kde by si řekl, že ryba není a on tam jenom tu nymfoagli spustil, zahýbal, vypálil, svůj jako vejk, vel mu do proudu a super. No. Já měl na proudu nějaký pěkný ryby, tradičně spadly, ale nějaký takový ty slušnější na tu vodu už jsem tam dostal. Takže fakt to zvětšení, šlape a jak bude teplo, tak to bude ještě lepší a lepší, si myslím. To se nevejde, no, to prostě jako... No a téma dnešního streamu teda, zkrátce jsme zrekapitulovali, dneska se budeme bavit o vokounovi. Já to tady napíšu, aby jsme to věděli, takže o jako okoun. Tak, pěkně se to napsal, co říkáš? Výborně. Tak. Zase je to jako minulé. Co tam jdeš dělat? Takže... Oko jako propad, takže pro okoun. Tak počkej, to musím to potrhnout dál. Ještě dál? No jasně, no. Tak. Tak, no dobře, a když už teda jako okoun, tak počkej, ať to je celý stylový, já to domaluju, ale to je hezký teda, jo, oko. Nádherný. To si ještě řekneme, protože okoun je typický, když má velký oko a já mu nakreslím hřbetní ploutev, jo. Hustý. Není to okoun úplně? Ani hřbetní ploutev to není úplně. Ne, a už to je lepší? No počkej, jeden důležitý detail chybí, který má každý vokou, že jo? No jasně. A to si všechno teď řekneme. Přesně. Sice nejsme žádný ichtyologové, ale přeci jenom za ten život člověk nějaký ty informace získá. Samozřejmě jsme se malinko i připravovali, takže nějaký informace jsme doplnili. A začneme teda dneska tím, že vám řekneme něco o životě vokouna. Hmm. Takže jak se rozmnožuje, jak rychle roste, jakých dorůstá rozměrů. Přesně tak, ale samozřejmě nebudeme se bavit jenom o jeho životě, ale i o tom, jak ho cíleně chytat, kde ho vyhledávat, jak se v průběhu roku chová tak. A jaký nástrahy na něj fungují. To samozřejmě především. No ale přeci jenom, když člověk tu rybu trošku pozná, tak jednak si myslím, že mu to může pomoct i v tom samotném lovu. A když to soupeře člověk zná ten jeho život, tak se k němu třeba potom chová i uctivějc, protože ta cesta toho vokouna, respektive každý ryby je dostrnitá. Nemají určitě. To ty ryby vůbec jednoduchý a určitě stojí za to o nich něco vědět a chovat se k ním opravdu s nějakou úctou a trošku pokorou možná. No. Každopádně, vokoun, latinský název. Vždycky jsem říkal perca fluviatis, ale ono je to perca fluviatilis. Psáno latinsky, takže perca fluviatilis. Anglicky to víš, ne? Tak anglicky je to perch. Perch. Švédský obor. Abore. A je to A-B-B-O-R-R-E. A oni to čtou tak jako hodně tvrdě, tak jako abore. Takže když budete ve Švédsku na jezeře a uslyšíte abore, abore, tak tahaj vokouny. No, když budu křičet jeda, tak je to štík. A to se píše G-A-D-A. A kdyby křičeli něco, čemu nerozumíte, tak je možný, že se topí. Nebo vám nadávají.
No, německý barš, tak to máme, a zapomněli jsme na naše kamarády Slováky, že? Ostriež. To je i maďarský zároveň. Ostriež je maďarský? No tak samozřejmě. Ježíš, mě dostanem do držky. Ty jsi šmutu. No, samozřejmě okoun, no, je to říční ryba, proto má zatím okoun říční slovo, no. Protože původem je to především říční ryba. Nakonec konců dřív vlastně byly jenom nějaký přírodní jezera, ale žádný rybníky neexistovaly. Mm-hmm. Takže z toho vychází, že ten okoun je vlastně říční původně druh, stejně jako candát, jasně. Je příbuzný candáta. No čím se vyznačuje? Vyznačuje se tím, každý nám tam nějaký obrázek. Chtěl bys okouna vidět? No, aby jsme se ukázali, když o něm mluvíme. Tak, tady máš kokouna. Takhle vypadá okoun, to asi všichni dobře znáte. Vyznačuje se tím, že má dvě hřbetní ploutve. Ta přední, blíž vlastně k hlavě, tak je taková jako výrazná a má ostrý ty... Je ostrá, má trny takový. Je ostrá, no. Prostě ty paprsky jsou velice ostrý, takže se o to dá velice dobře zranit. Tak jak Ondra už tam kreslil tu tečku, tak i když ten okoun někdy třeba nemá to zbarvení pruhatý, protože může být třeba kalná voda, nebo ty starší kusy už to nemají tak výrazný, tak ale vždycky by tam měl mít na konci té hřbetní ploutve, to vidíte vlastně na tom obrázku vlevo, takový tmavý flek. Tak, jo, to by mělo být vždycky. No. Já ti jenom přeruším, občas někdo píše, že se jim to seká, tak když tak zkuste vpravo dole kolečko a sněžte si kvalitu. Komu se to naseká, tak si naopak zvyšte, ať to máte v plné palbě. Jasný, nám jo. To vypadá, že připojení internet všechno celé. My bychom asi měli být v pohodě, takže pokud se nám to seká, tak to asi pravděpodobně nestíhá internet u vás. A může se stát, může se stát, že budete muset trošku snížit kvalitu. No. Zkuste to. Dej tam zpátky ten obrázek teda. Vrátíme kokouna. Tak. No. A literatura udává, že má 5 až 9 pruhů tmavých. Jakýho jsi chytil nejpruhovatějšího? No, to je právě zajímavý, že hodně často se setká s tou kresbou těla, jak je vlevo na tom obrázku. Mm-hmm. To znamená těch 5, 6, 7 pruhů. Mm-hmm. Ale mně se podařilo chytit i 13. I 13. Mm-hmm. A tady na tom jedním hodem? Jedním hodem a měl 13 pruhů, opravdu. Jo, když se podíváš na ten pravý obrázek, tak tam je těch pruhů tuším 11. Mm-hmm. Když mu i ten úplně, co je jakoby na čele, a pak to člověk spočítá, tak je tam 10 nebo 11. Mm-hmm. Takže není to pravidlo. Samozřejmě okoun je typický tím, že má ploutve na břiše, prsní, hřitní a ocasní, buď úplně oranžovou nebo do oranžová. Dokonce může mít i to břicho na oranžový. I to břicho mívá někdy na oranžový lí, někdy dokonce extrémně oranžový. Mm-hmm. Jo? A řekl bych, že to mají hlavně starší ryby. Já, co jsem teda vyslech, nemám to jako potvrzení, tak je to způsobem stravování. Jo, ale jako, že třeba dieta asi nějaké, jo? No asi jí okurky hodně. Že je jí ro syrou. Ne, to jsem jakoby slyšel, nemám to jako potvrzenou informaci, a nicméně jsem si všiml, že některý rybáři to zmiňují, že když má nějaký břichobarevný nějakým způsobem, tak je to nějaký způsob žití toho okouna. No. Každopádně pustíme tam nějaký obrázky. K tomu, když teda vyprávíme o okounovi, aby se bylo i na co dívat. Určitě je okoun velmi typická ryba. Když tak si pustil video nebo obrázky, ale to nevadí, oni starší lidi to občas hůře rozlišují. To jsou hejbací obrázky, víš? No, jakoby může být, ale my noví mladí lidi tomu říkáme video. No, takže tenhle ten pán tady dneska nebude. Kurvo! Co? Co? Chci si říct, takže takhle, jo? Jak chceš? No, ne. Jak chceš? Já to dělat už nechtěl. Super. Já to měl v plánu až po městě dávo, ale to můj bratříček tady vymyslel, takže ještě musím vrátit. No a každopádně vrátíme se tak k životu okouna. Takže to, co je pro toho okouna v hejbacích obrázkách neboli videu vidět, tak je to hodně typicky hejnová ryba. Jo, v podstatě jako samotářsky ten okoun žije výjimečně, spíš se pohybuje v hejnu, samozřejmě to hejno je odvislý od velikosti těch okounů. Čím menší okoun je, tím větší počet v tom hejnu kusů. Čím větší okoun, tak tím už jich je méně potřeba sám. To hejno je typický tím, že vlastně se formuje ráno po noci. Většinou se drží pohromadě potom celý den. Mm-hmm. Není to samozřejmě pravidlo, ale mělo by to tak zhruba fungovat. A na večer se zase to hejno rozpadá a ty okouni nocujou sami. A jsem to měl často možnost pozorovat, když člověk šel baterkou kolem lokality s okounama v noci. Tak oni prostě stojí někde v okamen opřený a jakoby hibernujou. Jo. Vůbec nereagují, je opřený a jele každý je sám. Jo, a ráno se zase sformujou a jdou
jdou teda do rybiček. Tak to, když se někde na kamenitej přehradě nebo někde, tak je to strašně pěkně a dobře pozorovatelný jev. No. Pak bych řekl, že ne, teda taky, není to taky pravidlo, ale vesměs ty okouni se velice často drží nějakých překážek. No, když mají možnost prostě nějakých překážek, potopený strom, potopený nějaký vodní rostlinstvo, nějaká hromada kamení, prostě vyhledávají prost, překážky. Změnu v té nudě prostě hledají. No, jakoby. No, no. A mají rádi teda zastíněný části té lokality. Hmm, proto se chytají často třeba pod loďkama, pod molama, pod stromem nad vodou, to, i třeba pod tím potopeným stromem. Tak, to bych hodně řekl, že platí hodně v létě, to zima už může být různá, ale v létě si myslím, že to platí obzvlášť ty stíny. No, no. A jinak, jak je vidět zase na obrázkách, jo? Rádi se drží nějakých kamenů, podle kterých se pohybují, nebo jsou tam schovaný, pak se sformují, vyrazí na lov, ale prostě ty překážky jsou pro ně docela důležitý. Pak jsou ještě samozřejmě druhý typ okounů. Třeba na Lipně jsem čet v literatuře, že tam existují dvě formy okouna. Mm-hmm. A jedna je takzvaná příbřežní a jedna hlubinná. Tak ty příbřežní, ty se pohybují, jak vyplývá z toho názvu, kolem břehů. A tam se živí hlavně teda i rybičkama, ale nějakýma korýšema, zooplanktonem, měkýši, jo, nějaký žížaly, nějaký larvy hmyzu. A ty, co žijou uprostřed té přehrady, jakoby ve sloupci, a oni žijou třeba na orlíku i ve 20 metrech, tak ty většinou bývají větší a je to daný tím, že se orientují v podstatě jenom rybičky. Jo, mají jinou potravu, takže jinak rostou. Tím se asi dostáváme k tomu teda, co okoun žere. No co žere okoun podle tebe všechno? No podle mě téměř všechno, co se týče asi z živočišního světa, tak prostě se žere jak žížalu, rybičku, nějaký zooplankton, když je malej, že jo, určitě. Určitě si myslím, že třeba půlci budou oblíbená potrava. Jednoznačně, jo. Já si myslím, že i žábu, když bude menší, že prostě v pohodě srkne. Je to možný, že malou žábu by tam taky sežral. No. I mamišku si myslím, kdyby se dostala do vody, že srkne, protože on z hladiny kolikrát je schopen dobře lovit. A takže i nějaká takováhle potrava si myslím, že to rozhodně nepohrdne. Vím, že mají hrozně rádi raky. Neviděl jsem to v chování ve volné přírodě, jak je žere, ale prostě kolikrát jsem slyšel, že když se v okuně vykuchali, tak v sobě ty raky měly a na ty raky se i chytají. A vlastně si mi tím vysvětlu i tu extrémní účinnost nymfy na okouně, že do jistý míry může prostě připomínat toho raka. Dokonce jsou okouni, kteří se dokážou specializovat vyloženě na ty raky. No. Že to není, že žere jako všechno, ale zaměřuje se na ten lov těch raků. No. Takže žere v podstatě úplně všechno, kromě, já nevím, třešení asi žrát nebude. Kdyby žít let nějak aktivně, tak si může dá. Se stát, že sežere kolínko nebo housku, ale je to velká náhoda, anebo se to nějak pohne a on to prostě... Jasně. A nebo se taky stane, že když třeba rybář bude chytat na srkačku nebo na nějaký krmítko a budou tam malý drobný rybičky a ten okoun zautočí, a on, že jo, on stejně jako ostatní dravci udělá prudký potlak a nasáje do sebe obrovský množství vody a s tím tu kořist, určitě. Tak se může stát, že vlastně tu rybičku, buď to spolkne i s tou rybičkou, anebo ta rybička uteče, ale on jak pod tím potlakem nasáje, no, tak nasáje háček, přijde záběr a člověk si pak říká, hele, oni žerou. Prostě, jo, tak to jsou takový ty štíky na kukuřici, že jo, sandáti na pufované věci a to je přesně ono. Asi by bylo dobrý teda říct, jak se rozmnožuje okoun. To je taky samozřejmě zajímavá záležitost. Ten okoun se rozmnožuje, řekněme, od půlky března do půlky května podle teploty vody. Jo, aby on dosáhl těch, aby v něm ty ikry uzrály a mohl se začít vytírat, tak ta voda musí dosáhnout a nějakou dobu musí mít. Literatura udává 8 až 12, já si myslím, že to bude někde 10 až 12 stupňů. Jo. Máme tady k tomu dokonce nějaký grafíček. Dáme si grafíček první? No. Dobře, takže grafíček nemůžu najít. No, tady ho máme. Tak, grafíček. Tak. A když se teda ten okoun vytře, tak ty ikry samozřejmě jsou tam ikry, nejsou tam malý rybičky. A to trvá nějakou dobu, udává se to běžně v denních stupních. Já jsem to dohledal vlastně jenom tuhle ten graf, z kterého jsem dopočítal, že by to mělo být někde mezi 150 a 190 denníma stupněma. Asi by bylo dobrý vysvětlit, co je denní stupeň. To je vlastně... Když má voda teplotu 10 stupňů, tak za den uběhne 10 denních stupňů. Takže když to má dosáhnout 150, tak to musí být 15 dní. Tak. Takže je to prostě dny vynásobený tou teplotou, na tom grafu je vidět vlastně ta levá osa ukazuje stupně Celsia a ta spodní ukazuje dny, počet dnů. Co je důležité říct, že čím je teplejší voda, tím se to zkracuje, proto se udává to rozpětí těch třeba 150 až 190. A když bychom to vzali do extrému, že on by se vytřel ten okoun a hned by se oteplila voda na 25 stupňů, tak už se dostáváme na to, že se vlastně dosáhne těch 150 za...
4, 5, 6 dní. Jasně, jasně. Jo? Jakoby hrozně se to zrychlí. Jo, ale stejně tak obráceně, že jo, když se... Čím chladnější, tak když proběhne ten proces v teplejší vodě a pak začne klesat teplota, tak se vlastně tak se to výrazně prodlouží. Kulení se vlastně prodlužuje. No, to je vlastně jeden z důvodů, o tom už jsem mluvil, proč jsou ty ryby hájený v tak dlouhém rozmezí, protože nikdo nedokáže přesně odhadnout, kdy, kde, jaká bude teplota tak. A není to jenom o tom, aby proběh ten samotný rozmnožovací akt, ale prostě pak ještě je potřeba myslím, nějaká doba, než se vlastně z toho udělají rybičky tak. A odplavou. Myslím, podle literatury vlastně můžeme ukázat kalendář, kdyby se měl okolo vytírat. Samozřejmě teplejší roky naznačují, že někdy v polovině března už to může začít. Třeba i dřív. Třeba i dřív. Ale na nějaký lokalitě to začne na konci přesně. Února a někde až v květnu. Tak, stejný může rok, to být i na konci května. Rozhoduje hodně ta teplota vody. No. V tomhle tom případě. Takže ten rozptyl je fakt velký. A takový to hájení na míru, že se tře v březnu, je prostě nesmyslný. Záleží, prostě jaký ten rok je. Že? Teď se nám to podnebí relativně mění, otepluje. Dá se teoreticky předpokládat, že to bude probíhat dřív tyhle jevy, ale nemusí prostě. No, ale ono kolikrát někdo třeba řekne, už jsou vytřený, protože voda má 20 stupňů, jenomže je potřeba říct, že ta ryba se vetře v nějaký hloubce. A když třeba někdo přijede, nevím, na Slapy, na Orlík a změří za sluního dne teplotu vody 20, řekne, jo, ty už jsou vytřený, a ten sandát se třeba 2 až 5 metrů hluboko, nebo i hlouběc. A tam může být třeba 10 stupňů, takže ještě ani nenastartoval to tření. Ohřála se vrstvička, ale to nic neznamená. Potřebuje nemít tu teplotu v té hloubce, kde se ta ryba tře. V tom je zajímavý okoun, že se tře poměrně mělce. Obvykle bych řekl, že to je půl metru až 2 metry. Jo, tak, ale je schopen, viděl jsem, když jsme natáčeli pořád jak na rybě s Rudou Hrušinským, tak jsme viděli okouny, který měli pentle. Jo, vytřeli se ty pentle, to jsou takový provazce těch jiker. To si můžeme ukázat. To si můžeme ukázat, tak to bylo 20 cm vody. V podstatě to? Žádná. Jasně. Tam v podstatě je riziko, že když se třou takhle mělce, a zahejbe se samozřejmě s hladinou vody, tak můžou se ty ikry dostat na vzduch a uschnout. Tím a to pádem. Se často stává na těch větších přehradách a to je jeden z důvodů, proč třeba ty populace tam můžou slábnout. Jo, těch vlivů, proč ten okun někde na ústupu je samozřejmě víc, ale jeden z důvodů je, že prostě on se vytře, teď tam ty 14 dní má být ta pentle, jo, protože ikrnačka okuna nemá dvoupárovej, ten vak, jo, nemá dvoupárovej, pohlavní orgán má jednopárovej a má tam vlastně jenom jeden vak. Jo, a ona na rozdíl od jiných ryb, kdy to vypouštějí třeba po jednotlivých ikrách nebo na tu dávku na jednu a oni se rozpadnou a někde se rozkutálejí pod ně nebo přilepí na kameny a rostliny, tak ten okoun to vypustí jako celý takovou jednu punčochu, drží to pohromadě, to přilepí na nějaký klacky, on má rád něco... Můžeme se zkusit podívat? Tady jsou vidět klacky ve vodě, to je úplně typický. A ten obrázek vlevo, to je právě ta pískovna, kde jsme viděli ty okouny se třít. Jasně, no, to točil, nebo fotil Míra Horáček Osprey. Aha. Koukali jsme tam na ně, bylo to v podstatě strašně snadné je chytit, byli veliký, měli ke 40, ale prostě etika nám vůbec jako nepřinesla myšlenku na to, jdeme chytit. Byli tam, hlídali, nebo ne, hlídali, ale byli v tom aktivu. Tady je asi nejvíc vidět ta pentle, podle mě, na tom obrázku vlevo. A je vidět, že to je taky mělce. Taková punčocha natažená, jasně, taky. No. Taky hodně mělce. No a ona tam musí být prostě 14 dní, než se z toho vykolejí ty rybičky, jasně. Malinký, nebo larvy, že jo, na začátku. Oni mají nějakých 5-6 mm, úplně mikroskopický. Pak teda nějakou dobu tráví ten váček žloutkovej. Z toho trošičku povyrostou a někde okolo 5. až 10. dne zhruba, jo, nejsme fakt ichtyologové, tak začnou být tak jakoby lehce draví, ale ne draví na rybičky, ale začnou žrát zooplankton. To znamená ty nejmenší ty breberky. Říkal mi jeden docent, s kterým jsem diskutoval na téma okouna, že je zajímavý, že když dáš tyhle ty malinký okouny do akvárka, tak během měsíce tam vyskočí jeden, který je 2x až 3x tak velký. Prostě je dravější, dokáže rychleji růst a toho využije k tomu, že poporoste a začne se pak živit těma svýma kolegama. Takže ho musíš odendat, jinak ti to vyžere všechno. Jasně. Ale zajímavý je, že když ho vyndáš, tak se vytvoří prostor pro dalšího takovýho jedince a zase nějaký uskočí a zase povyroste, uskočí těm ostatním a začne je terorizovat. Což je jakový zajímavý, ale ono podobně to funguje u štik i u jiných dravců. To tak, tam je v podstatě zajímavá informace, o tom jsme se bavili včera, že vlastně co způsobuje, že na nějakým revíru jsou velký okouni a na nějakým třeba vůbec. Jo? A tam je přesně tenhle ten, jak ty říkáš, že aby se okounům dařilo těm velkým, tak v podstatě v tom revíru musí dostatečný množství dravců. Buď si to musí dokázat požrat mezi sebou, což není tak častý jev,
Tak. A nebo to musí vyžrat prostě štiky, candáky, ostatní tak. Predátoři. Paradoxně tím... konkurence a tak. To, co je terorizuje, tak. Způsobí to, že tam jsou velký ryby. Přesně tak. A oni prostě těm vokounům, těm menší vlastně, ty dravci požerou tu konkurenci ve vlastním hejnu. Tím pádem to hejno ve stejném množství vody má najednou jakoby na sebe víc potravy. Že jo? Tak, tak. A když a máš víc potravy, o to víc rosteš. A pak když se vytřou, tak protože už jsou jakoby mohutný a umí dobře dravě lovit, tak zase dokážou konkurovat těm ostatním dravcům a vyžerou ty svoje děti. Tak, tak. Jo, protože vokoun je samozřejmě silný kanibal. Takže aby se vokounovi dařilo z toho rybářského hlediska, řekněme, jako zajímavého, tak ten revír musí být pestrej na ty dravce. No, no. Někde se stává, že ty vokouni jsou maličký, je nedorůstají. Říkává se, že je to nějaká degenerace, že by potřebovali novou krev. Tohle nevím, jestli je nějak zdokumentovaný, vědecky prokázaný, ale určitě třeba je dokázaný, že pokud je v té vodě velký množství bílé ryby, mm-hmm. tak ty vokouni a málo dravců, mm-hmm. tak ty vokouni mají vlastně obrovskou konkurenci potravní a nejsou... Yes. Jo, ta bílá ryba jim vyžere ten zooplankton a oni rostou pomalu, nejsou draví, jo. Nemají moc co žrát. Ale to je taková vlastně ta fáze v těch křivkách, no. Že jo? Hodně bílý ryby, když je hodně bílý ryby, tak vlastně těm větším dravcům se daří, pěkně rostou. No. Čím víc rostou, tím víc žerou ty bílý ryby, tím víc se daří dravcům. No, až ty dravci se přehoupnou, že začnou žrát víc té ryby, ta je na úpadku, že jo? Začne se dařit dravcům. Jenže pak už je moc dravců a je málo bílý ryby a zase se dravcům nedaří a začne se dařit bílý ryby. Prostě takhle v přírodě tyhle věci fungují v takových vlnách. Neustále dokola. Může se stát, že nějaký revír bude pravidelně dobrý, ale je to spíš bych řekl asi náhoda. Hmm. Jo, spíš by to opravdu mělo nějakým způsobem jít v těch křivkách. No. Každopádně ten růst je velmi rozdílný. Literatura udává, že pětiletý vokoun může mít 15 cm, ale taky nějakých, dejme tomu, i 30. Hmm. A je to strašně velký rozptyl. Strašně velký rozptyl. No. Záleží prostě opravdu na uživnosti toho revíru, na potravní konkurenci a taky na teplotě toho revíru, protože čím je teplejší voda, tím je rychlejší metabolismus, tím rychleji se nažere, rychleji se to stráví a víc poporoste. Samozřejmě má to své hranice, že když by byla moc teplá zase, tak už ty ryby zase nechtějí tolik žrát, by málo kyslíku, že, který pomáhá tomu trávení. Tak, no. Takže zase to má jako nějaký vrchol, prostě kdy to ale je ideální. Ale je spodek. Jo, jo. Ten vokoun si myslím, že velice dobře roste i v poměrně chladné vodě. Přesně tak. Jo. Ale třeba v takové teplotě, v které se daří vokounovi, tak mník už nebude skoro žrát a neporoste. No, ten je vyloženě studenomilný. No. Takže jednoznačně určitě z tohohle hlediska. A samozřejmě ta úživnost toho revíru. Já jsem vlastně včera, jak jsme si povídali, tak si říkal, že v extrémních super podmínkách vokoun dokáže do 40 cm se prakticky do 3 let dopracovat. Ale to je úplně top revír, správný teploty, správný množství potravy. Všechno jak v laboratoři, že jo? Přesně. Tak je... Já jsem loni byl na odlovu tady na Jordáně, byl to zkušený odlov, kde se vlastně zjišťovala populace ryb, jo, množství jednotlivých druhů, velikostní spektrum a tak. A byl jsem s docentem Peterkou a chytli jsme, nebo když jsme vytahovali ty tenata, já jsem jim pomáhal, tak jsme vytáhli velký vokouna, 38, dejme tomu, jo. A říkal jsem mu, no my jsme tam kdysi nasadili nějaký vokouny, to budou asi ty oni. A on říkal, hele, tenhle ten revír, tím, že byl nově napuštěný, tak tady byla obrovská exploze a než se to ustálí, tak ty ryby rostou extrémně a naprosto jako se to vymyká běžným průměrům. A říkal, že to klidně může být ryba, která vyrostla za ty 3 roky z malý rybičky. Je to možný. Což jako je mazec, jestli ten vokoun dokáže tohle. Ale dokáže to třeba první 2-3 roky od napuštění ty nádrže a pak už se to nikdy nevzal opakuje. Jo, prostě mimořádný podmínky. Já dokonce vím v Planý, jak mají chovní rybníky, místní organizace. Tak tam mají okouna jako vedlejší produkt, což bývá většinou často na těch rybníkách, ale dávají si ho tam jakoby cíleně, tak jim tam roste hrozně rychle. Daří se mu tam, pak se ho jako různě nasazují do okolních revírů, ale vím, že si tam dají nějaký 15-20 a za rok, za dva mají pěkný 35. A řekl bych pocitově, to nemám nějak ověřený, ani jsem to nikde nevyštudoval, nikdo mi to neřekl, že zdá se mi, že větší okouni vyrůstají v čisté vodě. Je to možný, protože okoun má velký oko. Toho je vokoun. No jasně, voko. A většinou, když má ryba velký voko a nemá ho jako takový zmizelý, jako třeba sumec, že ho má nenápadný, tak ho má velký z toho želový zrakem. Jo? Hodně a vokoun se... v podstatě jenom. No. Tak. Jako noční vlastky vokouna jsou vlastně... minimální. To je výjimka. No, jako stává se to. Jo, ale... No, to jsou takový ty přisetnění, že chvilku tma. Ale proto... je no. Při lovu úhořů taky jsem slyšel, jo, že někdo pítil. No, ale je to fakt výjimka spíš. Tak tam je to daný, že jsou v tom břehu natlačený. Vlastně, možná, tak, no, když jsem mu tam růsnice matla asi, před rypákem, asi, on spí, možná. Vzpomíná na manžel. Myslím si, že to je hodně vzácný jev, prostě v okolnoci.
Ale napište schválně, jestli jste chytli, napište nám do chatu, jestli jste chytli třeba v noci za úplný tmy okouna, nebo pravidelně je chytáte. Já jako co tak přemýšlím, tak nic. A proto si myslím, že tím, že čumí, potřebuje dobře vidět, určitě. Loví zrakem, tak když je ta voda čistá, tak se mu prostě líp hledá kořist, zaměřuje kořist. Já bych řekl, že čich on skoro nepoužívá, úplně minimálně. Tak tam, kde vidí hůř, tak hůř loví, hůř se nažere, míň. Jo. Logicky, je to dost pravděpodobný, že to takhle bude. No. V podstatě my jsme nad tím přemýšleli a všechny největší okouny máme z čistý vody. No, jasně. No. Do jednoho. Je to tak. No. Každopádně, co je hrozně důležitý, a to je jakoby součást toho, co jsem říkal na začátku, jakýsi úcty, tak vždycky je potřeba mít na paměti, že u všech ryb neplatí to jenom u okouna, že prostě existuje nějaká pyramida růstová. Ten okoun je schopný dorůst 60 cm, dejme tomu, jo, světový úlovky, ale i v Čechách byly ryby k 60 cm, 3, 4 kg. Dokonce jsem čet v Rusku kdysi, já nevím, někdy v minulém století, že byl ulovený okoun, který měl mít 7 kg. A ruské země neomezených možností. No, na to bacha. Jo, ale dejme tomu, je schopen udělat těch 60, já si myslím, že v našich podmínkách běžně je schopen, ale běžně, jako, že doroste, ne, že ho někdo chytí, toho půl metru. Je to chytitelná ryba. Extrémně vzácně, ale chytitelná. No, ale já jsem takový ještě v Čechách neviděl, no, že by ho chyt. To určitě ne. Ale já jsem Tonda chytil 47, 6. 8, 6. 46. No, neskutečnou rybu. A ten byl pěkný tlustej, ten si myslím, že má potenciál na tu 50. No. To samozřejmě... Teď sváně typně, jak by mohl být starý. Nebo takhle, takový ty 35 na orlíku, na slapech, kolik můžou mít? No hele, já to beru z té věci, že 46 jsem tam ještě neviděl, ani jsem o ní neslyšel. Takže si myslím, že to bude ryba přes 15 let, bych si tipnul. Prostě vzácný exemplář. 46. To si myslím, že může být. No. Okoun dožívá, zase udává se do 20 let. Jo, středně věká ryba. No, vím, že byly doloženy nějaký případy 13 letech, 19 letech okounů. Každopádně těch 13, 15 si myslím, že dokáže běžně. A to je opravdu asi ta hranice k tomu, aby dosáhl těch 45 až 50, nebo možná i plus. Jo. Ale samozřejmě, když tak bude jedinec, který jako mezi lidma, jo, většina lidí dorůstá 2 metrů a pak je někdo, kdo má 2,40 m, no, ale to je prostě úlet. Jo. Ale jako by ten standard bych řekl, že bude takhle. Jo. Jenom, že tě přeruším, asi jsme lemplové, protože tady lidi píšou, že třeba na Lipně večer celkem běžně, někde zatmy chytá, zbyly boutů, píšou, jakoby, že chytaj, no. No ale já mám na mysli fakt jako černočernou noc, jo, před půlnocí. Jo, půl desátá večer v létě není ještě noc, to je ještě šero, jakoby postupně ty ryby teprve jakoby se budou chystat k tomu nějakému v spánku, v uvozovkách. Takže jakoby úplně černá noc. Mm-hmm. No, možná to neumíme, tak nevím, to ani neskoušíme, že jo? No, jasně, tak my to neskoušíme ani standardem na to s okounama, že jo? No, každopádně ty 35 na těchto těch jezerech, jako je, nebo přehradách, jako je Slapy, Orlická přehrada a podobně, ale tak by to mělo být okolo 8 let. Jo, tady na Trnávce 35 o půlnoci, na Rousnici teda. Ale jo, to je právě to, jako, že se to stává, ale jako pravidelně si myslím, že to úplně jako velký pravidlo není. Já bych taky řekl, no. Jo. Minimálně ta aktivita jde jako výrazně dolů, že jo, no. To je jako jistý. No. Že jako chytí jde, asi teda no, očividně. To 100%. Kosatka ten nechytal, když chodili tady na Jordán na úhoře s Rusnicí, tak no. Prostě jsem tam nějaký chyt. Ale fakt jako výjimka. Jo, třeba 10x, 50x méně než během dne, kdy vidí. No. Každopádně, to jsem tady, proto jsem se tady připravil, já jsem vám chtěl načrtnout takovou tu pyramidu pověstnou, kdy je potřeba si uvědomit, že ten okoun, když se vytře, tak teď nevím přesně, kolik má ikrnečka ikr. Vím jenom, že v gramu jich je 700, jo. To znamená, že když ta ikračka bude na kilová, bude mít třeba 10 deka iker, on to bude asi víc, tak to je 100 gramů krát 770 tisíc iker. Takže když na začátku budeme mít 70... Já bych si dal modelových 10 tisíc, ať se nám to pěkně počítá. Tak, když tady budeme mít 10 tisíc iker, jo, tak po roce jich zbyde tisíc. Těch okounů. Jako prostě samozřejmě nevím, teoreticky. Teoreticky, jo, ale jednoduše řečeno, ale prostě on se vylíhne, jsou to ty malinký rybičky a další rok už vlivem toho, tak. Že se požerou mezi sebou, požere něco jiného, něco pochcípe, pojde, jo, tak jich prostě zůstane 1000. To je 100. Jo, aha, vidíš, no. Jo. Je to zjednodušeně, jo. Jo, jo. Další rok
to řekněme jsou 2 roky, stará ryba, tak už bude třeba jenom 100. Mají těch 15 cm a už se dejme tomu začínají vytírat. Mm-hmm. Ono tam je 2 až 5 let, záleží zase na možnosti, jak rychle přesně, roste, jak dospěje. Jo? Ale zjednodušme to, tak jich je tam prostě 100. A když to tady zrychlím a dostaneme se na ty ryby, které my rádi chytáme, to znamená, tady dáme 15 cm a tady dáme třeba 35. Tak už z toho na toho prvního výtěru už jich tam bude třeba jenom 5. Mm-hmm. No, jasně. A když svatý Petr dá a všechny okolnosti, tak na těch 50 cm zbyde jeden. Ale řekl bych, že aby tam zbyl 1,50, tak takovýchhle výtěrů musí určitě být třeba 1000. Tady je důležitý milion. Tady by musel být podle mě 1 000 000 a pak se to dostane na toho jednoho. Tak záleží, jak jde, samozřejmě. Jak jde. Jo? Ale prostě ta šance dopracovat se k těm velkým rybám je relativně malá. Důležité je si uvědomit, že prostě ten vokoun k této velikosti, kde je hezký, některý lidi si to berou na jídlo, tak on prostě musel tam žít třeba 8 let a musel zemřít tolik takovýhle obrovský množství rybiček, jo, aby těchto těch 5 tam zůstalo a k tomu vysněnému nějakému obrovskému, to je třeba 15 let, a je opravdu jeden, nevím, z milionu. Hmm. Jinak, jak jsi říkal, k té pohlavní zralosti, ty 2 až 5 let, vychází to zhruba, že to je právě ryba okolo 15 cm. Jo, to znamená, dá se počítat s tím, že když chytáte 20 okouny, tak je tam potenciál na to tření velký. Že už se třeba jednou vytřeli. No, klidně, že už se třeba jednou, dvakrát vytřeli, přesně tak. Ale neznamená to, že jako už se vytřeli, tak je sejmen. Hmm. No, to určitě ne. Ale když někdo chce, tak, a tak má míru. Jo, ale že když tam jako míru, chytáš 20, tak máš takovou tu naději, že ten revír bude zkojetat tímhle směrem, protože se tam můžou třít. Jo. Samozřejmě musí mít podmínky a tak dále, ale prostě relativně malá rybička už může být velkým přínosem naopak pro ten revír. Že to není jako grundle do friťáků, ale naopak už je to tak, ten genetický potenciál v té vodě. No, je to tak. No. Každopádně, co je taková zajímavost, že si myslím, že ty, a to je u všech ryb platí, že se ten růst i zastaví. My jsme byli v Laponsku. Zkušenost z praxe. Tam jezdíme každý rok a podařilo se nám chytit vokouna. Já říkám nám, tak byl jsem to já teda, byl jsem šťastňák. Pan skromný. No, já jsem vlastně to štěstí, to člověk moc neovlivní, to fakt jako musí ten svatý Petr být doma a musí to člověku nadělit, že chytáme všichni stejně na podobném místě a když chytáme prostě stovky ryb 35 až dejme tomu 40 a pak se někomu povede ten 47, tak je to spíš náhoda. A mně se takový poved. Tak jsme se vyfotili a... No počkej, to ještě řekni, jak jsi zdolával. To bylo totiž takový typický, že jo? Protože jsem štíkal, no, tam je to kousné. Tak zkusím jí zdolávat tak, aby mi to nekousla, abych ji aspoň viděl. A pak takový v duchu vzadu. Já jsem tady před 4 lety zdolával úplně stejně rybu a byl to vokoun jako blázen, 46,5. Co kdyby to náhodou byl vokoun? To jsou ty řeči v hlavě, ale nahlas bylo, to je štika, já úplně cítím, jaký to jezdí přes ty zoubky, pravda, tam mi to musí ukousnout. Jak to pamatuje? to jsou vždycky zážitky s tebou. To je pravda, no. To jsem cítil, no. To tam skáče, to kousnul. A kosatka měla prudě 40 už vytaženou a říká, ty hele, pěknej, no a teď se vynořil ten můj a on říká, tak není pěknej. To je úplně jako dvojnásobná váha. To je úplně jiná kategorie. Ale co na ně bylo zajímavý, že měl spodní část té ploutve, hele, máme tady vokouna, já to na něm ukážu. Kam jsme dali? Že místil? Případně na ukazování, tak jemu chyběl tenhle ten celý paprsek. Myslím, že ten spodní, jo. Takže já jsem ho změřil, víme, že prostě ten spodní paprsek bývá o něco delší, takže jsem naměřil 47 a řekli jsme si, že dejme tomu možná 47,5. Nebo 46,5 měl? 46,5. 46,5 a řekl jsem si, že možná jsem... No David totiž už jednoho 46,5 měl a chtěl se posunout, tak si domyslel půl centimetru. No ty, já mám 44,5, 45, 40 několik, pak 45,5, 46,5 a zajímalo mě, jestli je delší. A vyšlo mi, že by delší být měl. Jo, teoreticky jo. Ale mně se to líbilo, že to byla taková ta provokace, že máš jako ten top, ten osobní rekord, a jak na potvoru chytneš vokouna s odsvaklou ploutví a vyjde přes stejný číslo. My jsme takhle chytli tomu 230 a chybilo mu 10 čísel ploutve, no, ale udáváme 230, no, přitom 10 čísel měl. No, když to mi přijde jako od toho svatého Petra taková ta provokace, jako damu, ale něco ho to bude stát. No, byla to provokace. No a protože jsem leta závodil, tak umím rybu měřit přesně, dám na pevný rovný podklad metr, tu rybu na to položím a změřím ji přesně. Žádný prostě vohybání metru přes tělo a natahování. Hele, profíci, průvodci, sumcaři, když ti rybářovi, kterýho provocovat, udělají rybu, tak se 180 udělají 100,
680, úplně v pohodě. To jakoby vohne přes tu rybu a až do prostřed čelisti. Rázem je to o 10 čísel víc. No. Takže když chybí, je to 195, chybí 2 metry, tak dvojka. Jo, dvojku. No. Šlo to. No takže měl tohleto ukouslý, zřejmě štika, nebo jestli projel nějakýma stavidlama. On byl celý takový dobitej, měl tu ploutev, že ho narušenou. Hřbetní ploutev měl strašně pomlácenou a měl tady obrovský bolák. No a uběh rok a přišla mi SMS-ka od kosatky, ten tam byl sám, bez nás, kanec, a poslala mi fotku a říká, chyť jsem tvýho vokouna. A já jsem na ní koukal a vokoun. Chyběl mi ploutev, tady bolák a úplně stejně hřbetní ploutev. Na jezeře, kde je těch vokounů? No, jestli. Miliarda, milion. No za ráno tam chytíme ve třech v pohodě 500 vokounů, 35 a 30. Jo, je to extrém. Fakt nesmysl. Tak chytil úplně stejný vokoun na mýho. A změřil ho a měl přesně stejnou dílku. Hmm? Neměl ani milimetr navíc. Ten už prostě nerostl. Jo. A zdálo se mi, že byl i trošku hubenější. Těžko říct. Jo, asi nemocná je ryba možný, možná, že ty voláky ho jako zastaví v tom růstu, že tu energii nemůže jako dávat to rybí tělo do toho růstu, ale do toho zahojení, jako by se snaží. Možný. Že je možný, že prostě ta ryba dosáhne nějakého maxima, pak žije ještě 5 let, ale už se nezvětší zkrátka. No. A to bude daný tou genetikou, bude to daný tím uživností toho revíru a více věcma. No. Každopádně na tohle to myslete, když chytnete tu velkou rybu, takže skutečně je to úplně totální vrchol a je to totálně jedinečná záležitost. A samozřejmě právo na to člověk má si vzít, ale no. Už je to ta ryba nezaslouží. No. Já třeba už, kdyby od nuly, tak se taky jako už nemusím dožít, kdybych jí sejmul, no. Jsem docela starší, oni mi říkají dědo, šmejdi. Já to můžu dát i dvakrát. No, není problém. Jasně, schladíme, rozumíš? Já vypínám to. No. Tak. No, tak, co tam máme dál? No já nám asi posunu tabuli, ať ukážem nějaký fotky na telce. Jo, tak jo, tak jo. Stejně kreslit neumíš pořádně. Ale tak já tam dám mezi tím, no ty jsi to popsal divně, člověče. No taky to mám přepínat já, a ne ty, že jo. Velký vokouně, no, dobrý, no. Co tam chceš dát, kluku? Chtěl jsem tam dát nějaký, jo, ono to je na fotkách, tak to můžeme dát takhle. No, tak samozřejmě takhle, že jo. Tak. A hned začínáme velkým vokounem. No, tak trošku, trošku chlubení, ale tak připravil jsem pár fotek těch lepších ryb, které se nám podařilo chytit za ty roky, abyste teda věděli, že trošku jako. Drze můžu říct, že víme, o čem mluvíme. No. Můžete si i tipnout, kolik jsme jich sežrali? No, tak to jsem zvědavý. Víme to přesně. No, máme to spočítané. Je pravda, že takových 10 let zpátky jsme na Orlíku občas si nějaký okoun vzali. No, ale pak jsem to prostě překlopil, že okouna prostě nikdy. U okouna ani nehrozí to, co u cendáta, že by prostě se ti nafouk. Jo, takže tam ten ani není důvod, jako že si řekneš, že je poškozený. Jo, nenafoukne se z loupky. Ale viděl jsem to snad jednou v životě. No, nedělá to. Takže prostě vokoun neexistuje. Já jsem mimochodem byl nesmírný fanatik vokounovej, než měl to vím, ty candáti, tak propad. Já jsem byl úplně magor. Petě právě vždycky říkal, jdeme na candáty, a já jsem říkal, ne, jsi blázen, to mě vůbec nebaví, to nebojuje a je to prostě těžko chytitelný a to nemá vůbec cenu. No, prostě mydl jsem jenom vokouny, no. Pak jsem zjistil, že jdu chytat candáti a úplně jsem zase propad a těmhletěm klukům pankáčským jsem maličko začal být nevěrný. Tak, no. Jinak je tu správný typ nula sežraných okounů, těch, no, co je na fotce, no, teda. No, to je jednoznačně. Tak. To je jednoznačně. No, ale z těch na fotkách 100%. Pravda je, že v Laponsku, jo, tak jich, v Laponsku třeba, si... jich třeba prostě za celou výpravu ve třech až pěti lidech, tak jsme jich třeba 10 snědli. To jo, pravda, že za poslední dva roky jsme pustili všechny. Za poslední sice dva roky částečně z lenosti, všechny, no. Protože okoun se špatně čistí. A vy když jako celý den chytáte, že jo, a vrátíte se z těch ryb, tak jako ta představa, že se vrátíte z ryb a ještě jdete dělat pro všechny vokouny, no, to je radši pustíte zpátky všechny a kašlete. Protože předloni jsme si do velkého podběráku jich pár dávali půl hodiny, že je sníme a pak jsme říkali, hele, jsou hezký, je nám jich líto a kdo by se s tím dělal, jsme se nepustili. Ale pár jsme jich tam samozřejmě snědli, je tam vokounu spousta, není důvod si ho jako nedat, jo. Ale jenom, že tam jich je milionkrát. Tak, určitě. Ale jako už je pouštíme furt a všechny jinak. My jsme měli zakázaný na to upozorňovat, ale chválí nám tričko. Někdo se ptá, jestli bude v prodeji. Žena mi říkala, nemluv o tom tričku, ať jste furt řekla mi kokotě. Ať to není blbý, nemluvte o tom. Na strahy CZ. No, tak povedlo se, no. Použili jsme motiv ze šátku. Pravda je, že to ještě smrdí, protože hodinu před streamem jsem pro ně jel. Měl ses před streamem? Ne, tričko smrdí.
Určitě? Mhm. No. Blbý kit, no dobře, no, jak chceš, no. Blbě jsi z toho vymyslel, chlapečku, blbě. Na příště počkej, já ti dám. Page dál, víš. Nevadí, nevadí. Takže no, trička tak, jsou i v prodeji? Jsou i v prodeji, no, jsou na e-shopu. Udělal jsem i SK, takže SML XL XXL. Hustý. No, já mám XXL, jsem v tom docela volný, takže ještě větší chlapy úplně v pohodě, no. A uvidíme, že bude zájem, tak uděláme třeba i 3XL, ale... Tak, nicméně je potřeba trefit tu velikost dobře, spousta z nich je jako s bříškem. Jo? Bacha na to, vytisklo se tam no. I bříško. Mě taky, ne tak velký, ale taky jsem je natiskl. A je to dobrý matroš, fakt jako... Jo, je příjemný. Drží. Jsou pěkný. No tak jdeme asi ty vokouny lovit taky, ne? Když už jdeme lovit? Řekli něco, hele, 46 minut jsme mluvili skoro o životě vokouna. Přednáška na ČVUT. Samozřejmě mohly tam být nějaké nepřesnosti, opravdu nejsme jich teologové, takže možná nějaký omyl tam byl, tak nám ho případně odpuste. A to se vám napište do komentáře, ale nejlépe ne do chatu, ale pak do komentáře. Jo, tohle je jinak. Minule někdo vlastně mě upozorňoval na to, že jsme mluvili, že ty ryby třeba si to pamatují, nebo jako by nějak o tom přemýšleli, tak správně napsal, že mají vlastně mozek na úrovni plazu, že tam nefunguje přemýšlení, ale instinkty. Nějaký instinkty a půdy. Jo. Ale on se to snaží vysvětluje, protože když chytáte, já nevím, sandáta na vertikál, tak vidíte, jako, že k tomu dojede, čumí na to, pak to buď sebere, nebo si jede dolů. Tak si člověk říká, že asi se nad něčím jako rozhoduje, takže když to někomu prezentujem, tak říkám, že jako přemýšlí nad tím, jestli není zrazený, nebo tohle. Samozřejmě jako nejsou to vědci pod tou vodou. No, je to obrazně řečeno. Ano, ano. Ale pokud chcete hejtit, tak klidně. No. Jo, přesně, do nás. Že hejty my máme rádi. No, tak jdeme lovit, no. Tak na co se vokoun chytá? My samozřejmě se budeme bavit o přívlači, ale jako řekl bych, že vokoun je... Jinak, voba je ryba neomezených technik, no, bych to nazval. No. Protože ji můžete jak na feeder chytat, na plavanou, na mušku se dá chytat velice dobře. Samozřejmě na tu přívlač. Položená, to je feeder, že jo, no, prakticky. No, no, prostě úplně všechno, no. Akorát šumcařina moc nefunguje. A mě to horší, no. On jako toho velkého cejna odsucává, ale prostě mu nejde nasát. Ne, prostě. Nevejde se nejde to, no. No. Každopádně u těch technik na přirozený nástrahy, pokud si nejdete naplnit mrazák, tak to chce sekat co nejdřív, protože vokoun je opravdu hltavec. Jo. A ve vteřině to máš víc, no a... To asi každý, kdo mu to vyndával, ví, že ten vokoun většinou se pak otočí a je po něm. Jo, zvláště žížel, to je fofer. Já si dokonce pamatuju, já jsem měl akvárko s vokounama na chalupě, než jsme zapomněli zatopit a zmrzli. Ale měl jsem je několik let a házal jsem jí celý takový ty velký rousnice, takový ty podešti, takový ty pěkný tlustý, jak si hodil do akvárka, on se tam ta rousnice jako natáhne, on chce jako utíct a ten vokoun přijede, jenom k tomu konečku udělá. A normálně celá tam zmizí úplně bleskem. No. Ale fakt jako do malý ryby tlustá rousnice udělá. Teď, no. A teď mu ještě leze z té huby, znova jí ještě dosaje. No, já takhle jim ty špagety. Jo? No, a káde ty cákne, on to všude. Vyšvihlý vokoun. No, no takže takhle se chytá vokoun v podstatě úplně na všechno. Samozřejmě my budeme mluvit o přívlači, ale i u té přívlače bych řekl, že se dá chytat všema technikama. V podstatě si jako nevybavím techniku vláčecí nástrahu, na kterou by se nedal chytat. Na něco úspěšně, na něco míň. No. Ale v podstatě těch cest je neomezeně kokounovi. No. Jako řekl bych asi taková nejznámější, nejprofláklejší nástraha, nejjednodušší možná na chytání je rotačka. Co vlazíš? My jsme o tom diskutovali, že? Samozřejmě jsme se o tom předtím bavili. A já už jsem takovej... My jsme to vyhodnotili tak, že jsem jako mladší generace a tu rotačku nemám tolik přirostlou k srdci. Nicméně asi to chtěl uhrát na svůj věk a zkušenosti, ale já jsem spíš říkal, že ty si třeba hodně z té závodní přívlače zvykle chytat tu rotačku, že jo, tam je to jako jeden ze základů, co musíš chytat. A tak to máš jako s tou rotačkou spojený. Já třeba, kdybych si chtěl vybrat, jak nejjednodušeji chytit vokouna, s tím, že jsem začátečník teda, jo, je důležitý říct, ne, že už jako ty nástrahy ovládám, tak asi bych tomu člověku dal do ruky wobbler, ať to neřeší, anebo twister a prostě se zamyslím nad tím místem trošku. No. Že to je takový úplně... Jo, než ta rotačka, někdy musíš dostat jako trochu do hloubky, někdy to, ono to rádo vázne, jo. No. Takový... No to jsem chtěl říct, že ta rotačka je na toho vokouna jako nesmírná zbraň. Hmm. Někdy, ne vždycky, jo. Ale třeba v létě, jo, když ty vokouni prostě jsou opravdu aktivní a ty jim to budeš tát na nějakým hradem, kde stojí, tak ta rotačka funguje fakt výborně. Jasně. Ale už, jak říkáš ty, jo, je problém jí třeba dostat hloubš. No.
A když jich dostaneš loupš, tak to jich dostaneš díky tomu, že je zatížená. Oni se dělají třeba do tačky, to není teda tenhle případ, že mají olověný tělíčko a má to třeba 20 gramový tělíčko. No tak tady máš třeba rotačku, která má wolframový korálek, jo? To je ještě lepší jak olověný, sice jasný. Je jako jeden, kdyby byly tři. Jasný. A díky tomu, že ta rotačka, že tohle je na okuna zbytečně malý, to bylo na ty závody, ale jinak prostě okun ti veme takovouhle rotačku, jo. Takže třeba tohle je ještě relativně malý na toho okouna a když tam dáš 20 gramový tělíčko, tak ta rotačka má velikánský odpor, jo, když ji tahneš, tak rotuje to křídlko a tím, jak je to těžký, tak tě to prostě donutí používat hrozně tvrdý prut. Protože klasicky takový ten jemný okounový prut, někde 2 až 12, 3 až 15, jo, takový ty jemný gramáže, tak když na to dáš takovou rotačku těžkou, tak ji sice dostaneš do hloubky, no ale... Ale, co jsi to ukázal? Ukáž? Přátelé, máme rekord. Je nás tu jak hnoje. 360 lidí online nám brácha ukázal. No, tak si je super, děkujeme za zájem. Skvělý. No, takže pak člověk musí mít tvrdý prut. A u okouna tvrdý prut, jako jde to, ale není to huba, že jo. No, jednak padají potom a druhá věc je, že si to neužiješ. No a samozřejmě ta rotačka, jak je tvrdá a má ten troják, tak toho okuna, tu hubu mu trhá o něco víc. Já právě třeba často... A krodí to navíc vasec a je to takový nudný prostě, no. Já právě často jsem viděl takovou jako, nevím proč, ale hrozně oblíbená kombinace rotačka, k tomuto tlustý zelený lanko. Jo, člověk jde na přehradu, mrská to tam před sebe a prostě jí tahá. A už jako neuvažuje nad tím, kde jede a tak dále. Samozřejmě nechytí nic, možná jednou za čas náhodnou rybu. Ale je mi úplně od pohledu jasný, že ten člověk je jakoby ztracený. Mně přijde prostě, furt si nemůžu pomoct, mně přijde ta rotačka ve finále těžká na chytání. Že to je prostě relativně... A je to jako... takový univerzální, že i relativně malou okonovou rotačku ti veme velká štíka v pohodě, jo? To jakoby jo, ale... Takže jo, dává to velký vibrace, velký odlesky, budí to dojem vlastně větší kořisti tím, jak vlastně dává velký vibrace, tak a pro ty ryby je snadno ulovitelná. No, člověk jede strojově, nějak nekličkuje a když se rozhodne jí kousnout, tak mu neuhne. To je jako ta trefa do rotaček, to je jasný, jo, to 100%. Ale furt mi to přijde takový, nevím, buď je to tím, že k tomu nemá ten vztah, nevím, mě rotačky prostě nikdy moc neoslovují. Hele, ještě když jsme vyráběli nástrahy, tak tu rotačku já jsem stejně na ty okouny úplně moc nepoužíval. Jo, v podstatě nikdy. Pro mě to byla vždycky okoun, ryba, gum. Jo, a i Tomáš Rosypal, který mě učil, tak napsal knížku, dokonce ji tady mám. Jsem na ní pyšnej, protože jsem mu s ní pomáhal a asi tak třetina fotek je moje. Takže jo, to včera dělal. Moje... Koukej, moje fotka. No jasně, to jsem fotil já, tohle jsem fotil já a takhle prostě jdeme stránku po stránce, tohle zrovna ne. Jo, a takhle, to jsem zrovna nefotil. To, tak tady taky nic, no vidíš, tak jsme v pytli. No, ale jako prostě, no je jich strašně moc těch fotek. Jistě, no. Honza Slaninka, toho jsem fotil, myslím já. Nebo ne, no to je jedno. A ten třeba píše o cikádách, ale já jsem s ním chodil na ryby, on mě to učil chytat, ty okouny, vysvětloval mi jejich život, jak vodit nástrahy a nikdy nedal nic jiného než gumu. Jo. Jeho brácha, extrémně dobrý vláčkař, Milan Rosypal, tak ten chytal téměř výhradně na smáčky, ten vlastně skoro objevil metodu smáčkování. No, jo, občas jsem ho viděl s oblírkem, ale s rotačkou třeba ne. Jo. Ale funguje, si jo, je to spravedlivý jako to říct. Určitě funguje, to jako by jo. Jsou různý tvary, různý velikosti, různý kombinace, že to má třeba jak víte peříčka, jo. Některý rybáři si dělali třeba takový chmíříčko červený, abych to tady nerozbil. Jo, jenom má ten koncový trojáček, že vlastně toho boku na to ještě dráždí, má tam červený bod, na ten se zaměří, takže rotačka určitě funguje, no. Pak je taková zajímavost, dneska to možná rybáři moc neznají, já nevím, jak to znáš třeba ty, to je ciankála. To je vlastně, dokonce mám na YouTube kanále, myslím, video, jak se vyrobí ciankála. No. Znáš to? Znám to. No. Jsem si taky nějaký vyrobil. Jo. Chyť jsem na to. Jakou to má hlavní výhodu? Tak asi to tolik nekroutí vlastně, hádám. Super, přesně tak. A dál? Tak můžeš, máš tam v podstatě dvě nástrahy najednou, jo? No, ano. A? Takže můžeš vytáhnout dva okouny najednou. A? A tak samozřejmě jsme říkal, že dole má být dvojháček, takže to nevázne tolik jako rotačka. Ano, já to ukážu tady na. A samozřejmě se dostaneš snáz hloubš než rotačkou, že jo? Jo, je dobře zatížená, ty okouny velice často vedou ten spodek, ten se vyznačuje tím, že tam je dvojháček, takže to málo vázne, protože přejdeš přes překážku a ten háček prostě se nechytá tolik. Jo, takže méně to vázne, jak říkáš, nekroutí to vlasec.
Blbě to lítá teda, ale dostane se to hloubš, protože je to dobře zatížený. Jasně. A já třeba na těch závodech, když jsem s tím začal chytat, tak jsem úplně rozbil celý závodní pole. Pak teda se půlka lidí chodila dívat, co to je cienka, to v životě neviděli, závodníci. Jo, jako jsem tenkrát jim vytřel zrak s dropshotem a pak všichni, jak se to váže. Tak úplně to samé se stalo s cienkalou. A největší zděšení vypuklo v okamžiku, kdy já jsem vytáhl na tu nástrahu dva ty okony najednou. A teď jsem to podebral, že jeden vysel za hřešek, druhý za spodek, no. Že jak to dělá okon, že jo, zautočí no, na to, že reto utíká s tím pryč a jsou kmenovci zejmá mu to chtějí sebrat. A najednou tam je něco volného. Tak jsem to podebral, no a ten můj rozhodčí se šel radit se sousedním, jestli mi můžete obě ryby uznat, že jsem chyt dvě najednou. A jsem říkal, proč bych nemohl? Prostě dva háčky, je to nástraha povolená, tak jako co? Jasně. A to se stává i na woblerech. Jo. Na woblera se zakousnou dva ty okouně a vytáhnou se dva. No, jasně. Takže úplně v pohodě, no. Určitě jo. Já třeba na ty ciankály, já jsem si to jako vyrobil, zkusil jsem to, nic jsem na to nechytil, ale zase se to úspěšně opustil. Nefunguje to vždycky. No, jasně. Ale někdy je to absolutně nepřekonatelné. Věřím tomu. Já tenkrát prostě jsem fakt rozbil celý závodní poli. Že jsem tam dal něco, co nikdo nechytal, jasně. Ryby to neznali a mastil jsem jednou. Jo, já jsem tomu. Blbý, že to nikdo nevyrábí teda. Třeba to bude impuls pro nějakou naší konkurenci, že se do toho pustí. My to od vás pak budeme kupovat. A je to jako pakárna to vyrobit a jako sériovka. Třeba to jednou budeme dělat taky. No. No takže to je rotačka, její nějaká odnož, no pak samozřejmě jsou to ty woblery, tak tam... A je to jednoduché, no, buď jsou to nějaké hladinovky, nebo krý do umělce. Hladinovky vypadají nějak to jsem takhle? Nemyslel, já myslel jako... Jo, ty jsi myslel, že nějaký ty bolenový hladinovky no, spíš. No, wobler, který jde v mělký vodě, jo. To má na mělčiny, při hladině, když ty okouně aktivně lovějí, nebo naopak wobery s velkou lopatkou, kdy vlastně ta velká lopatka dostane hluboko, ten wobler plave, ale ta lopatka ho tlačí dlouho, že s tím se dá chytat, no, řekněme, třeba 2-3 metry hluboko. Tady je i takový extrém vlastně lopatový. No, ten má fakt hodně. Ten jde možná až 3-5 metrů, bych tak odhadoval. Mohl by být. Tak to funguje taky dobře. Pro mě je to zase nuda. Jo, ono se samozřejmě s tím woblerem dá nějakým způsobem twitchnout, jerknout, jo, dá tomu jakoby pohyb špičkou prutu, aby on udělal rychlejší pohyb, ale furt jakoby je to nástroj, která pracuje za mě. Jo, určitě. Což jako je téměř většina nástroj, že pracuje za rybáře, ale mě to prostě nebaví navíc. Někdo woblery miluje, že se mu líbí jenom, že jsou hezký. Mm-hmm. Máme i kámoše Mašu, který jich má, nevím, 1000 doma. Ten nezbírá, ten ani nechytá. No. Takže ten má prostě odrapaly modely, které už se nedají sehnat a má možná sbírku v hodnotě. Jo, on má i sběratelský kusy a vyloženě. No. Takže je to i o tom, co je člověku sympatický. No. Každopádně ty woblery, jak jsme říkali, no, volit podle toho, kde člověk chce chytat, jestli hloubce nebo uhladiny. No a něco, co se velikostně přibližuje tý kořisti toho okouna v té lokalitě, nebo co v tu dobu zrovna preferuje. Jo, třeba velký okouni se dá zjednodušeně říct, že v létě, a to mi třeba potvrzoval právě Peťák, s kterým jsem jezdil na Orlík, tak on říkal, v létě, v červnu, červenci, v srpnu, téměř nejde chytit okouna na klasickou velikost nástrahy, těch 7-8 cm. A až když dáš malinkou nymfu nebo malýho smáčka, okolo těch 5 cm nebo 4, tak teprve ty velký okouni to začnou brát. Protože je strašně moc potěru a oni se prostě úplně jako, víš, zaměřej se jenom na ten potěr a nevidím, neslyším, žeru jenom potěr. Jo. No, tak... A jakmile tam jede něco většího, tak to vůbec mě nezajímá, teď žeru potěr. Jo. Jo, tak je to pro ně dostupná potrava, že jo, velice dobře. Když pak povědostou a ono se jim to hodí do toho hejna, že jo, protože malých rybiček se vždycky drží hromada a když přijde hejnovou kounu, tak se různě rozebírá. Jako jo, dává to smysl, nicméně existuje i opačně extrémní případ, že jo. No jako zjednodušeně řečeno, já si vím, co chceš říct, jo? My jsme tak trošku domluvili. Ale jako zjednodušeně řečeno, čím pozdější doba, čím víc jakoby rok pokročí, tím ty okouni jsou ochotnější brát větší věci. Jo, těch 7-8 cm. Mělo by to tak 10, být, no. Jo. Ale hele, máme tady... Pojď za náma, pojď. K nám, pojď. Tady si sedneš ke mně jakhle. Na klín. Tak, tady si sedni jakhle. To je můj brácha Radek, který nám tady teda hlídá režii. Já povolám, dobrý čas, bys byl slyšet. No, myslím, že dobrý. No, a teď nám řekni, jak jsi tam vytřel natřel, no. To už je pár let, ještě jsme neměli kajaky, byli jsme tady. Jo, to jsme byli na lodi společně. Ještě na lodi, jsme ještě neměli kajaky. Já už jsem ho měl, ale vy jste ještě neměli kajaky. Ne, ty jsi ho taky neměl. To jsme byli, to bylo Lipno, to byla taková ta jasná obloha, že jo, jak jsme byli. No. To jsi ho ještě neměl, chlapče. Fakt? Je to docela dlouho, no. No, bude to pěkných pár let. A tyhle ty dva,
Dízely, velký nymfy, velký kopytám. Jako 8 cm. No, jako takovýhle věci. Takovýhle. A byli jsme teda v Pařezech. A já hrozně nerad navazuju. Já jsem hrozně línej. Takže já jsem tam dal malýho smáčka, nebo malýho smáčka, malou nymfu a chytal jsem vertikálu pod sebou, pod lodí. Na nějakých 5 metrech. No, 4-5 metrů tam bylo. Oni chytali okouny 20, 25. No, možná jsme měli 30 jednu, no, dvě. Možná. Náznakem určitě. No, a já jsem chytal všechny přes 30 na ty malý nymfy. No, spíš 35, no. No, no, prostě. Jsme chytali, vytáhli jsme jich 5, brácha něco najednou říká, mám okouna. A my úplně, keci, jak se dostal, no, na tu malinkou nymfičku pod lodí, no, 2-gramová hlavička a kojilo okolo, my úplně. 7-gramový broutek, ještě po sandátech, no, já šel po okounek. No. Takže jako není to pravidlo. Já třeba zase v opačný extrém, že jo, vlastně minulý rok, když jsme byli na Labi, tak já jsem tam bouchnul velký okou na tuhle 12,5 cm dlouhou nástrahu na tohohle macka, což je vlastně relativně větší nástraha i na sandát, aby se dalo říct v uvozovkách. No. Tak prostě jsem tam bouchnul 40, myslím, že měl něco takového. No. Prostě ji tam poslal a byl spokojený. Mimochodem brácha ten vždycky, tak jako je taková ta tichá, tichá voda, břehy mele. Jo. Jo, nemluví, nechytne toho třeba úplně jako na množství moc, ale vždycky, hele, pěkný, a my úplně... Jo, jo. Buď má nějakou raritu, nebo největší rybu. No. Musíš třeba obstrukuje Švédsku? Jo, tam ho ještě nikdo nechyt, no, do té doby, no. Ještě ráno všichni chytáme vokouna, na jednou brácha mám velkýho vokouna, no. On to byl obstruk skoro 60. No. Asi 3 kilo. No. Tak jo. Podej mi ještě tamhle tu velkou gumu, to je větší. Tak to byl můj bratříček, ještě si ho pamatuju, když jsem cucal paleček, že to díl, ale teď tam mě ukázal něco jako... No. Že jsi jednička? No, dvě jedničky. Tak. Mimochodem dneska stream číslo 11. Výborně, takže dvě jedničky vám. Jedničky, no. To se dá i jednou rukou. Nicméně ještě v těch extrémech můžeme chvilku zůstat, protože já na tuhle 20 gumu, mám teda ve Švédsku, tam jsou trošku ty ryby obecně bych řekl trošku agresivnější, protože ta konkurence je tam větší, tak mám 35 okouna na tohle. Prostě ho drapnul za ocas, nechtěl ho pustit, tak dostal trojháčkem. No, a já, když jsme tam jednou trolovali, tak jsem měl o něco menší gumu a vytáhl jsem nějakou ke 40 rybu. Jo. Koukal, udělal jsem fotku. Pustil jsem ho, hodil jsem to do vody, udělal jsem dvě tempa pádlem a další 40. Jo, to bylo dobrý. No, 30 hlava, to bylo vtipný. Na 3 metrech, guma 15,5 cm, to byl nějaký pajker, co máme. Aha. Moje to sežrali, ale úplně celý, že koukal jenom koule. Určitě. Takže umí okoun i velkou určitě. Věc, bez ale jinak problém. Takový ty tradiční velikosti, my jsme si vlastně připravili sadu okoun, kterou David nabízí. A je to takový nějaký odraz tvojí představy asi, co bys si vzal na vokouna, ne? Vždycky sada, kterou dělám, tak je to, co chytáme prostě. Takže takhle, jo. Takhle nějak to vypadá. Smáčce nymfy kolem 8 cm, tak. To je takový základ. Ale je to myšlený na vokouny okouny, takže jako ryby mám na mysli. 30, ne letadla, jo? No ne, tak jako myslím 25-30+. Aha. Jo, protože já když si představím, že jdu na vokouny, tak si představím, že jdu třeba na lipu, na vodlík. Jasně. A chci chytat 35. Pokud někdo si představí pod pojmem sada na vokouny nebo nástrahy na vokouny a nechytat nějaký 15-20, protože tam třeba větší ani nemá, tak pak samozřejmě spíš jako je potřeba jít do nějakých těch pstruhových velikostí. Jo, takže sami máme sadu na pstruhy a to jsou věci okolo těch 4-5 cm a to je na tyhle ty menší ryby. Jo, s tímhletím už by mohl být trošku problém, že si tolik člověk nezachytá. Určitě. Jo. Nebo potom třeba tady máme sadu, když už jsme u těch sad, tak to je taková jako vokouno-candátová. No, jsou tam věci na vokouny, to jsou třeba tyhle ty smáčci gumový, nějaký nymfy a pak takový ty kopítka, který žerou dobře candáky, ty vokouny. No, ale dneska už mi to přijde malý. No. Ale jako nachytali jsme na to tolik ryb, že dalo se. Je to postavený tak, jak to chytalo prostě. No. Teď mimochodem ty sady to bylo jako ukázka, ne že jsme nějaký komerční prvý, ale... Jakoby ukázat naši myšlenku toho, co bychom si tak zhruba vybírali, protože to se promítá do té krabičky, jo? No, takže to je takový nejjednodušší. No, takže třeba na ty do 20, takový ty normální okunky, takovýhle kopítko, když bych se bavil o kopítkách, a když pak jdeme na ty větší, tak tohle, anebo ještě větší. Jo. Ale tohle je takový ten, když se řekne jdem do okounu, tak já si prostě vemu takovouhle gumu, takovouhle gumu. No. Jo, prostě tuhle velikost, nebo takovýhle kopítko. No. To jsou prostě, když se řekne avokou, jak začínám s tímhle. Když jsem měl třeba vyzkoušený, pamatuju si, když jsme poprvé jeli do Švédska, tak jsem nevěděl co, že? Tak jsem si nabral všeho a hodně.
No a zjistil jsem, že mi jdou jako po větších věcech, že jsem jako úspěšnější nějakou takovouhle velikost. A jsem je mrskal na to magnetovětší, to tu nemám nikde po ruce. Nicméně ono je takhle zhruba velký, že jo. A prostě super úspěch, říkám, jasně, další rok jsme jeli znovu, říkám, vím přesně, co si mám vzít, tak jsem si nabral toho nejvíc, že jo, teď jsme tam přijeli. A ono to vůbec nefungovalo, že jo, já jsem naopak zase musel zmenšit, chytat úplně jinak. Další rok to zase bylo jinak. No. Prostě čím víc let tam jezdím, tím víc zjišťuju, že si stejně musím nabrat všechno. Protože prostě se nedá říct, oni tam půjdou na velké věci, to bude bomba. Vůbec nejde. No. Je to tak. Tohle třeba funguje dobře na ty větší. Mě v čisté vodě, úplně pro mě bombastická tahle. Jasný, čiro namodralá. Jasný. Geniální úplně. No, tak mě třeba hnědá. To tak hnědá, to už, a to už jsme to už je trapný. My jsme se jako, chtěli jsme si představit všechny nástroje. Jasně, a už jsme, no. My jsme prostě gumy, no. Jo. Čo gumo? No, zdar gumo. My jsme gumaři, no. Či to je zábavný, chytá to jako bejk. A prostě vokou na guma to se rýmuje, no. To si nemůžu pomoct. Nicméně, když se vrátíme, aby jsme si udělali ten ucelený přehled po těch nástrahách, tak pak jaková speciální nástraha, to už jakoby skáčeme od wobleru do takový specialitky, tak je to marmiška. Před streamem jsem prohledával garáž, vím, že jsou v takový zelený krabičce, ale ta krabička je k nenalezení. Tohle je taková jigová hlavička, která se vzdáleně trošičku podobá marmišce. Marmiška v principu je malá, těžká věc, blejskavá nebo nějakým způsobem barevná. Typická je tím, že má teda těžiště udělané tak, aby zůstala stát. Takže má většinou buď dírku skrz, anebo má takhle očko jako jigovka. Ale typičtější je prostě dírka skrz. Jo, je to tak. A je to nosič nástrahy. Je to o tom, že vlastně se člověk snaží vyvolat v tom dravci nebo rybě, on to žerou všechny ryby, pocit, že nějaká malá rybička uchvátila kořist a ten dravec to sežere tu kořist i s tou rybičkou. Takhle to vlastně drží pěkně. Jo, takže je tam jakoby vyvolání potravní závisti nějaký, plus ještě jako, hele, dva v jednom, hambáč. No, sežeru rybičku se žízelkou. Takže často se na to dávají žížalky, hnojáčci, nějaký červy. Samozřejmě, kdo chytá na umělý nástroj, tak tam může dát třeba ocásek z nymfy, nebo nějaký ocásek prostě, nebo nějakou umělou patentku, nebo třeba poškozená nástraha. Tak. Ale teoreticky funguje sama o sobě, že jo? Ne, tak dobře. Je to prostě nosič nástrahy, no. Je lepší, když na tom háčku co je. No, já si jako nemám zkušenosti. Jednoznačně. Ale dokážu si představit, jaký ty nazlátky, jaký ty plochý, no, oni budou trošku surfovat. Co děláš? Jsem dlouho nebyl. Tak tohle tady vyrábí, jo? Takhle to má, kde si v tom máchá prst. Ty růžový jsou lepší. Jsi šmul. Nicméně důležitá věc u marmišky, nesmí se. Důležitá věc u marmišky je to... Teď to potřebuji přes sebe, to cenzory. Já tě osvěžím, to bude dobrý, Davide. Tak, nicméně důležitá věc u marmišky. Moc jako mi není jasný, proč je to často tak diskutovaný, ale lov na marmišku je přívlač. Jasně, přívlač. Aktivně vedená nástraha je definice přívlače. No. To znamená, jak s tím začnete pracovat, což s marmiškou se pracuje, tak je to normální, regulární přívlač. Takže od 16. června. Ano. Případně na Pstrovce dřív, ale je to prostě přívlač. Ano. Každopádně funguje to někdy dobře. Z mýho pohledu malý dohoz, i když se dají použít větší marmišky, ale prostě obsáhneš tím menší plochu a jakoby na citlivější prochytání malé oblasti, není to na prochytávání velké oblasti, je to takový pomaličký šmrdlání. A někoho to baví, mě to bavilo, že jsem s tím chodil tady na řeku, tu jsem chytil vochuna, tu jsem chytil tlouště, tu mi to sežral hrůzek, jo, že na to chytneš úplně všechno. Kde co, no. Čiže to imituje nějaký potěr, který fakt zápolí s nějakým velkým kusem žvance. No a ta ryba si řekne jasně. Dva žvance. No, no dva v jednom. No, takže to je marmiška. Jsou nejrůznější tvary. Jsou olověný, jsou wolframový, jsou nejrůzně těžký. Od 4 gramů až třeba po 2, po 3 gramy. I myslím, že se dělají měděný, ne? Že aby měli větší povrch právě při menší váze. Jsou různý. Kulatý, různě placatý, vypadá to jako ploštice. Opravdu obrovský kvanta. Pochází to z Ruska, a víš, od jakého slova? Mormiško. No, proč je mormiš? To je nějaký kolíč, který žije v Rusku. A to má jakoby... To je něco podobného do Gamarusa, ne? Trošku myslím. Lehce, jakoby. No, to už nevím, ale vím, že Sergej Mezence v Krymě, s kterým jsme točili o dírkách a o marmiškách, tak říkal, že to je mormiš. No, takový kolíč. No. Tak. Mimochodem zkušený v marmiškách. No a pak jako další taková specialita funkční je peří, v podstatě jakýkoliv,
No, takže všechny ty možný streamříky, Marabu, ať se zátěží bez, tyhle ty jsou udělaný, že se tam připne člověk čeburašku podle potřeby, takže to může chytat s gramem, s 3 gramem, nebo je to prostě s jigovkou. Jo, to samozřejmě funguje dobře. To už se dostáváme do takových těch oblastí, které nás hodně baví, protože je to hravý, tak, jo, kde to nepracuje za člověka, ale člověk musí s tou nástrahou nějak pracovat. Samozřejmě i hauzovou peří asi by fungovala na vokouny. To jsem se přiznám, že jsem nikdy nechytal. Ale je to takový jako rychlejší smáček v podstatě, že jo. Takže i to hauzovou pírko si myslím, že jako jo. Ale mně přijde jako geniální zrovna tohle z toho marabu bez zátěže. Protože si na to dám čeburašku podle toho, jak chci chytat hluboko a agresivně, anebo to navážu na dropshot a prostě mám strašně moc možností použití. Jo, jakmile to už na jigovce, už to má nějakou váhu danou. No, už je to nějak omezený. Jo, už to nemůžu dát na ten dropshot, takže to si myslím, že, určitě. Že je hodně dobrý. Jo. Určitě jo. No, pak jsou takový speciality, o tom se hádáme, jestli to funguje nebo ne. Plandavka, cikáda, prostě tyhle ty tvrdý věci zase. Já... Třeba ten Tomáš o těch cikádách psal, i třeba co se týče zandátů, a fakt jsem ho s tím nikdy chytat neviděl. A sám jsem na to nikdy v životě nechytal. Jo. Takhle, v podstatě každý dravec, každá ryba se dá chytat na všechno možný, jo. Ale mě to prostě k tomu vokounovi nesedí. Ale ty jsi říkal, že to je účinný. Že jo, chytají se s tím ty ryby poslední nebo relativně často. Je otázka, já mám vždycky takový pocit jako z těch výkyvů, jakože dřív ta rotačka frčela strašně moc, aspoň co tak já znám z vyprávění, že prostě všichni drtili rotačku plandavku, to znamená silně vibrující věci. A pak začaly fungovat spíš jakoby ty gumy a tohle a opouští se ty rotačky. A teď si zase myslím, že jako i návrat těch silně vibrujících věcí, protože jich je jakoby míň, tak v tom zase vidím ten úspěch, jak se zase začnou chytat víc, tak zase to víc půjde k těm tichým nástrojům a takhle se to bude prostě přelejvat. Jo. Furt tam a zpátky. To jsem zažil a musel jsem si trošku do franty rejpnout. Loni mi psal, že objevil geniální nástrahu na vokouny nad zatopenýma barákama, že mydlí na rotačku. A já jsem řekl, promiň Františku, a jsem mu řekl, no to si objevil fakt Ameriku. No. No. Jo, prostě jako to jsou věci, které jsou funkční a vždycky přijde ta vlna a najednou jakoby se na to začne chytat a zjistí se, hele, ono to funguje. A ono to prostě funguje. Jo, jo, jo. Ale není to jako, že by přestala fungovat ta rotačka. Ne, ne, může přestat fungovat tam, kde se chytá extrémně, tak tedy by se na ní zvyknul. A jinak prostě je funkční, byla vždycky a bude. Jo? Akorát prostě člověka baví něco jiného a pak najednou to jakoby znova objeví. Tak my to tady říkáme furt, že věci, které se prakticky obnavíjí, maximálně to může zastavit, nás moc jako netankujou. No, no. No a plandavky to vůbec. Teda. Já jsem na plandavku odchytal fakt moc hodin a vokouny ne. Možná, kdybych to vodil jinak. Já si myslím, že když půjdeš jako cíleně a upravíš tomu tu techniku, že jako z logiky věci musíš nachytat. Ale nedokážu posoudit, jak moc super úspěšný to bude. Ale nachytáš je, jako když chceš, tak je nachytáš, jo, to je jasný. Jestli to je hodně úspěšný, málo úspěšný, nevím, dneska jsou různý barvy těch plandavek, ten vokoun jako samozřejmě reaguje, že, na různý barvy provedení. Myslím si, že to je jako reálný. Jako když za mnou někdo přijde a zeptá se, doporučuje nějaký nástrahy na vokouny, tak určitě neřeknu plandavku. No, ale zároveň... Ani nemůžu třeba, no, já, protože jsem na tom životě nechyt, tak nemůžu doporučit. Já to samý. Ale zároveň jako věřím, že jsou lidi, kteří na tu plandavku chytají rádi a ty vokouny nachytat umí na to. Jo, pak jo, no. Ale my o čem mluvíme, tak prostě s čím máme dobré zkušenosti. Jo, no určitě. Tak... Jo, někdo třeba napíše, že je chytá v noci a my prostě, když je nechytáme, tak nemůžu říct, chytejte v noci. Nemůžu ze sebe dělat, jako vymýšlet nějaký, my nemluvíme teoreticky, to je prostě všechno čistá praxe. Jo. Ale vždycky, když o čemkoliv mluvíme, tak zatím vidíme ty story, ty příběhy, ty zážitky, momenty, kdy se ta věc stala. A jako třeba s těma malýma nymfama v prosinci, no prostě úplně úchylný, no, ale brácha je tam mydlil. Jo, já jsem je od té doby asi 4 roky nosil v krabičce. Udělal jsem to někdy? Už jsem to vzdál, já jsem je nikdy nepoužil, jo. Ale jak jsem to věděl, tak jsem si do té krabičky připravil, furt jsem se utahal. Co kdyby náhodou. A už jsem to jako vzdál, protože... Ale pak věříš tomu, co děláš a stejně to tam nedáš. No, právě, no. Ale brácha, protože to má už v ruce a nachytal... Nebo je provokatér v tomhle. No, ale to je to, že tomu věří. Extrém. No, jestli. No, ty jsi to jenom viděl, ale jo, on to zažil. Jo, takže on to s důvěrou bude dělat a ty ne, protože jsi to jenom viděl a furt ti to přijde divný. Ale on bylo, že mě to má v sobě, tyhle ty výkyvy. A mám strašně rád, to je můj malý bratříček. Kocourek. Jsme o 12 let od sebe, takže já ho znám. Nebo tak odmala si ho jakoby pamatuju, protože už jsem byl skoro dospělý, ne, ale větší. Větší. Jsi furt větší. Tričko s břichem, ne? No pak samozřejmě
My jsme to trošku přeskočili, ty hladinový woblery, jo. Ty jsi mluvil o těch s lopatkou. Jasný, ale jo. Jsou varianta vlastně, já ukážu tohle nejdivnější jakoby schválně, protože u těch hladinových nástrah si myslím, že ta barva tolik nerozhoduje. Prostě ona ta barva hodně stmavné vůči tomu pozadí, to, co ta ryba vidí zora, takže můžete mít i klidně takovýho v podstatě divnýho. On bude stejně úspěšný, jak nějaký věrohodnější provedení, nebo já aspoň tomu teda jako významně věřím. To záleží věřím. Na tom, jak se to vodí. Jasně, a jak je už je druhá varianta. Ale nicméně, hladinový lov, ty pak vysvětlíš různý ty varianty, ale základ je... Co různý? No tak včera jsi mi to popisoval, tak se předvedeš. Jsem si zpomenu. Nicméně, tenhle, on je to furt wobbler, nemá takovou tu klasickou lopatku, jako má tenhle ten. Tak to samozřejmě každý ví, ne? No já si myslím, že každý to neví. Fakt? No. Tak je to pravda, no. Kdyby to každý věděl, tak se k tomu nic nevysvětluje. To je taky pravda. Tak tady je vlastně takovej, jak to popsal, žlábek, řekněme? Žlábek máš úplně jinde, no. Tam mám ráfek. No šplouchadlo, popátko. Šplouchadlo, no. Prostě šplouchadlo. Popátko. A když to jede tou vodou, ta zástna, tak dělá pop a ona je zatížená na prdelku, takže vždycky jako lehce přizvedla takhle, když stojí a udělá pop. To dělají ty háčky, víš, pop. To zatížení. Ale i ty kuličky, když se podíváš, ty tam chytrej. Být. A jak bude lítat plas bez kuliček? No, vidíš to, ty teoretiky. No prostě jsou zatížení schválně k prdelce, aby se s nima dalo házet dál a správně popali. Některý. Většina. Pravda je, že to lítá exkluzivně. Tak, lítá to letí fakt jak šrapnel. A prostě to jde a dělá to pop, nebo to je on čvachne, neudělá to pop. A s tím se různě pracuje. To se můžeš teda předvíst, jak se s tím různě pracuje. Takže já prakticky s tím zase tolik nevymýšlím. Já prostě... Mám se předvíst, jo? Dvakrát, třikrát popnu, zastavím. Dvakrát, třikrát, nebo třeba čtyřikrát rychleji zastavím, jo. Nějak to moc nedramatizuju. No, jako ty techniky vedení jsou různý a když mě to učil Standa Brávek kdysi na Hracholuskách, tak mi řekl, přijď na Vokouny v prosinci, bylo -5, budeme chytat na popy, já ti to ukážu. Tak jsem si myslel, že si ze mě dělá šouvky, no ten den jsme chytli asi 40 a pochopil jsem, že si šouvky nedělá a dokázal je chytat celý den. Věděl, kde jsou, věděl, že z té hloubky, v které stojí, že dokáže vytáhnout, nejde to dělat třeba na velký hloubce. A ukazoval mi ty techniky a říkal, že podle něj je nejúčinnější technika, že tak jakoby prudčejíc škubne špičkou, to stane se to, že ten pop se mírně zadoří a ty pak uděláš takový dlouhý táhlej metrový pohyb. A ten pop vlastně se dostane tím škubem pod hladinu a pak pod tou hladinou udělá tohle. Jasně, a zase se vynoří. Jasně. On domotal a zase, jo, jakoby špluch, táhnutí a vynořilo se. A ten Vokon to vždycky bral, když se to vynořilo. Že se to vynořilo a byl jasně, tam. Jasně. Jo, těch je jedna technik bude víc určitě. Pak se dá dělat, jak to děláš ty, nebo já to taky tak dělám, že prostě pomalu navíš a děláš jenom takhle špičkou prutu. No. A pomalu navím a plup, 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 plup. No, dá do toho takový dvojitý, tak, trojitý, jasně. Pak zase jeden, pak zastavím. Jo. A někdy ty ryby to chtějí, že se to musí furt hejbat a někdy naopak to sežerou, když se to zastaví a není to vůbec v pohybu. Jo. A myslím si, že ta barva někdy, že na ní nezáleží, ale někdy, že na ní záleží, protože ty okolní takhle z hladiny žerou nejčastěji brzo ráno. To znamená, je relativně málo světla, takže obloha dělá malý kontrast a ono se to nepohybuje úplně hodně rychle a myslím si, že se to může docela dobře prohlídnout. Ale, já jako... ale to si prohlídne i no, tuhle barvu je taky nesmyslná. Já teď, takže... když jsem jakoby nad tím přemýšlel, tak mě spíš vychází, jakoby, že ne. Maximálně, co jsem si třeba připouštěl, když má takovýhle jakoby lesklý bříško, tak je to vlastně nějaký zrcátko na hladině, že jo? Vlastně mu to tam bude trošku třpitit. No, mi se líbí třeba tak, červený. Tak tam věřím, jako, že to funguje, jo. Ale jakoby nejsem jako... Vím třeba, když jsme šli na štíky s hladinovkama, že jo, každý měl jinou barvu, každý chytal stejně, jakoby jo. Myslím si, že to není tak dramatický rozdíl těch. Já mám někde zakořeněný, že jdu spíš do přírodnější barev. Aby to mělo červený bříško. A buď to šlo do nějakého vokouna, plotice. Jo. No tak já říkám, je to úplně jedno, já chytám vlastně i na tohle divného, já jsem se koupil pro byl veřejný prodej. To už je ta důvěra, to je ten pocit. No, jo, já to nějak mám někde zakodovaný a, jo. A ten má navíc divný voko. No to je ten z Angry Birds, to je nějaká limitovaná edice. Fakt je ten, že když jdeme do Laponska, tak mám třeba dva na celou výpravu a, právě, jako... a už je mám roky a teď to vidíš, jo, jak jsou domácený, vokousaný pobytí. Určitě. Takže jsem měl třeba nějakého velkého. To máš v tašce. Jo. No, tak tam už chytil vokounů a štěk. A zase, jsou... zase ta velikost těch 5-7 cm. Samozřejmě těch hladinovek jsou různý dneska alternativy, že jo. My jsme tady třeba na ukázku vzali vrtuláče. S tím ta, ano, tohle je prop, tohle je pop a tohle je prop.
Prop má vrtulku vždycky. Tak, prop má vrtulku, buď má vzadu, anebo může mít vzadu i vepředu. A podstatný teda je, že ta hlava je rybí. Jo? Není tam žádná prohlubeň, která by popala. Tam opravdu se jenom točí ta vrtulka, stříká voda. Tak. Hele, tohle já mám jenom na boleny. Ani na štiky, ani na okouny to nepoužívám. Hele, já úplně mizivě, já jsem to jakoby párkrát zkusil, ale vím, že to jako existuje, a teoreticky si myslím, že se na to nachytat jako dá. Pak jsou takový ty různě vyhlý opatky, jak se to vlní po té vodě, nebo úplně takový jakoby vůzovka a džerky hladinový, že jo. Jsou jako variant, jsou různý množství. Samozřejmě džerk. A nebo džerk, džerk vyloženě. Salvíčko malý, jo, tak to taky samozřejmě může být funkční. Tak. Ale prostě okounová nejklasičtější nástraha, bych řekl, že je prostě popík. Ne, nejklasičtější okounová nástraha je smáček. A hladinová, jo? Jo, takhle. No taky. Hůř? Ne, tak to ne, kecat. No, ale kecat. Gumy prostě, my jsme gumaři. Tak, my jsme gumáci. A myslím si, že ten okoun prostě jako prim u něj hrajou ty gumy. A když někdy ne, což taky může stát, tak je to prostě zábavný. Teď jsem to nepochopil, co chtěj říct. To chytání s těma gumama. Není to tak drahý, protože kolikrát toho okona musíš chytat okolo dna, ochytávat žileký lásky, a když utrhneš prostě náhodou gumu, která s jigovkou vyjde na 20-30 korun, tak je to pohoda. Když tam necháš obera za 3 kila, dáš dalšího, tady tam další 300, tak je to celá nic moc. Rotačka stojí 70-80 korun, prostě to chytání je poměrně drahý. Z té hladiny to není tak hrozný, nicméně když jdeš na okouny, a myslíš si, že bych chytal jenom okouny a plouch a štika a máš taky 3 kila v pytli, no, tak je to takový naprt. No. Ale mně se i stalo s tou hladinovkou. Já jsem tam měl hladinovku a přeto jsem měl takový džerkovací lanko, to je takový tlustý drátek, tenkej, jako fakt pěkný, a ono se s ním hrozně dobře popovalo, jak je ten drátek rovnej, jak to vždycky hezky poplo. No a vzala mi to štika a já jsem na to byl připravený, nebo myslel jsem si to, jenže ten drátek, jak je tvrdý, tak ona vzala toho popa, ten drátek se takhle uhnul do strany a ona cvakla i tu šňůru. Hmm. A to ještě dobrý, že ten pop většinou plave, tak když tu štiku nesekneš, tak to vyplave, no, a sebereš si ho, že jo? Pokud teda máš kajak, nebo si někam můžeš na lodi, nebo dojít. No a když ji sekneš a ona ti to kousne, no. To je taky jeden z důvodů, proč vlastně já třeba ty gumy mám rád, jo? Protože jít na okouny s nějakým šinulým lankem, je to takový, no, není to ono. A všechny tyhle ty nástroje, o kterých jsme mluvili, tak mají většinou trojháčky, dva trojháčky. A jsou drahý. Hmm. A to drahý by člověk ještě přežil. Ale když prostě vokováš štiku s dvěma trojákama v oblerem v ubě, tak to už je riziko, že to nepřežije. U té gumy máš z pravidla jeden jednoháček, jo, maximálně třeba dvojháček a ještě malej. Aby ti to, ona to nehlte nikam hluboko, takže většinou, když to kousne, tak ji to za chviličku vypadne a je to v pohodě. A to ještě jedna věc jsou jako ty trojháčky v hubě, ale třeba u těch oblerů je často jev, že to mají jeden v hubě, druhý zvenku, že jo. No. To je takový úplně, bych řekl, nejhorší. U okounů moc krát za oko. To se u těch gum neděje, no. No, to se mi stalo moc krát. Jak u pstů, tak u okounů, že to mají za oko a to je už prostě... Už prostě není dobrý, no. A i rotačku si kolikrát napálí za oko. Pstruh častěji bych řekl, ale i ten okoun. Tam já jsem u pstruhu umýval, že čím menší, tím spíš trefil všechny tři hroty. A teď to z něj jako dostáváš, není to dobrý pro kolik na ten dravec si myslím, že na to zautočí a v poslední chvíli mu řekne instinkt, nejde to k žrádlu, vykašle se na to, ale jak už okolo toho projede, tak si napálí prostě do oka. Čiže u rotačky netrefit nástrahu je asi divný, že jo? Ta jede strojově. Jo. No, když máš smáčka a skáčeš s ním, tak to může netrefit. Rotačku, která jede rovně. To je jedině, že by ten dravec předpokládal úhybný manévr. Jinak není důvod, aby to nebo si víc jakoby může nadjet, jo? No, nevím. Tak je to prostě nějaký lempl. No. No, tak dobrý, tak jdeme na ty gumy, ne? To je jasný. Úplně nejlepší. Konečně něco, čemu rozumím. To si řekl dobře. No teďka to bylo jo. Přesně. Vůbec o tom nic nevím. Přesně. No za mě... Hele, každý schválně řekneme třeba se shodem třeba ne, ale top nástraha na okouny. Top nástraha na okouny? Tak řeknu já, smáček. Smáček. Přesto nejde vlak prostě. Hele... A nymfa, jsem chtěl ještě říct. Hele jo. Smáček, já prostě smáček, no. Smáček, nymfa, to je moje absolutně top. Já jako musím souhlasit, podle mě, já teď jako se snažím přemýšlet, ale v podstatě, kdykoliv se řekne zkusíme okouny, tak v 90% případů vytáhnu smáčka, nějakou alternativu třeba, jakoby, jo, ale furt jakoby, tohle je smáček, že jo, v podstatě, tohle je smáček a stejně tak tohle je smáček. Jo. No. Tak prostě nějakou alternativu na to.
A tím vlastně začínám, no. No, vždycky. Takže vždy. Souhlasím, no, že no. Ten smáček prostě někdy, super zbraň silná no. Na ně. Jako funguje to neskutečně a je to strašně zábavný. Někdy to určitě přechytá rotačka nebo wobbler nebo něco jiného, může se to stát, ale budou momenty, kdy to naopak tyhle ty dvě věci rozbijou úplně na padreť, ale mají to, že je to strašně zábavné. Dáme si zábavné nevím. Video. Dáme si zábavný video, tak smáček. Tady je vidět, že když ho jenom táhnete, moc se toho neděje se smáčkem. Taky to něco dělá, ale... Něco jo, ale vidět, že tam hejbeš prutem. No. Ale když už člověk začne navíjet a přitom prostě poškubávat špičkou prutu, tak to začne dělat divě. Tak. A to je na tom prostě to krásný, že člověk... každý rybář, každá ruka, úplně jiný vedení, úplně jiný pohyb. Někomu se to pohybuje vláčně, někomu rychle, někomu to víc odskakuje, protože nepatrný rozdíl v té energii, to je třeba Ondra, jo, vidíte, jak to prostě takhle, se pohybuje. Takhle chytám já. Jo. A ten smáček prostě je geniální v tom, že dokáže prezentovat v podstatě veškerý životní projevy rybky, jakýkoliv. Jo. Umírá ta rybka, bojí se něčeho, dodělává. Jo. Pomalu někam proplouvá, honí nějaký zooplankton, nějakou potravu, žere něco ze dna, prostě úplně všechno. Určitě. A je to jenom o těch rukách a o to je to pak pěknější ten úlovek, protože víš, že si ji prostě ukecal tím, jak si s těma rukama makal. A u toho smáčka se hlavně dobře dělá takový ten efekt, že ho rychle rozpohybuješ, dáš mu nějakou dynamiku, to jako vydráždí tu rybu a pak prostě ta rybička co nemůže. Jo? To třeba u toho kopítka, jakž takž to jde taky, ale furt ho brzdí jako by to kopítko při tom umírání. Tohle prostě najednou znehybní. S kopítkem tohle to neuděláš a nějaký nekoordinovaný pohyb do strany. Můžeš zrychlit, ale pak už to strojově nějak někam jede. To je relativně super příběh, co máš s tím akvárkem, že? S těma vokumem. To už je starý. Tak ho řekni krátce, ne? No, protože to je úplně bombastický příklad. Já ti dám na kameru. To je starý. Ale tak rychle. Já jsem měl v kanceláři kdysi akvárku, v tím jsem měl asi 3 nebo 5 vokounů, kolem 15 cm. A občas jsem s ním vlbnul, jsem za nějakou gumičku s kopítkou malinký, takhle jsem to kolem nich tahal. Oni občas na to koukali, ale spíš jako byli někde v rohu a měli to na háku. Mm-hmm. A pak jednou, a to mám úplně zafixovaný, vidím to jak dneska, jsem udělal prudký pohyb. Já nevím, jestli jsem to chtěl vyndat a ty vokouni najednou úplně se jakoby nahyžili, vykulili ty oči, to máme v jednom tom videu, to úplně vidět v tom výrazu toho vokouna, že úplně zbystřili, nahyžili se a měli jako tendenci, bylo na nich vidět, že by to začali prostě honit. Mm-hmm. A začali to prostě honit, potom v tom akvárku. A já vlastně jsem jakoby přišel na to úplně náhodou, takovýmhle pozorováním, že stejná nástroj a jiný pohyb prostě dokáže ten úlovek přinést. Jo. Ale je tam potřeba udělat ten spouštěč, ten efekt toho, že prostě toho dravce něco jako kotě, já to vždycky přirovnávám ke kotěti. Když budu mít nějakou mašličku na provázku a pomalý potáhnu, tak to kotě někdy si s ní pojede hrát, někdy ne. Ale když mu začnu dělat takový ty pohyby, že to, tak to začne honit, začne se s tím prát. A stejně fungují prostě ty dravci. Proto jsem chtěl, abys to jakoby řekl, protože u těch vokounů tohle platí obzvlášť. I jsem si to kolikrát zkusil třeba v tom Švédsku, že jsem věděl, že mám vokouny pod sebou, pustil jsem dolů nymfu a dělal jsem tohle, jak na candáta. Neveme. Nic. Většinou to říkám, tak David říká, že v tom akvárku si nějak, jak jsem udělal. A už tam byl. Co mám začumí a najednou mu to začalo utíkat, nebo udělal to divný pohyb a impuls, sežeru to prostě. Takže mě to přijde jako strašně dobrá myšlenka ještě na tom akvárku. Já jsem si díky tomu hrozně dobře zapamatoval, jakoby já vždycky si na to úvody vzpomenu, když jako něco zkouším různé věci, tak si vždycky vzpomenu na tohle. Já si na to vzpomenu vždycky, když to nežere. No jasně. A normálně prostě jedu a teď v hlavě si úplně představím to akvárko a teď si představím, že za tou nástrahou mi jede dravec a čumí na to, nechce to sežrat. No. A najednou prostě změním a udělám nějaký rychlý pohyb. A ten záběr třeba nepřijde, ale úplně mi v hlavě jede takový ten podvodní film, co se asi okolo té nástrahy děje. A zkusím občas zopakovat to, co jsem udělal v tom akvárku. A někdy to klapne, někdy ne. Ale prostě funguje to na ty ryby tak. Mm-hmm. Prostě ten moment toho nějakého zběsilího. A v tom je prostě geniální smáček. To žádná jiná nástroha neumí. Neumí přesně, prostě. Přesně, ve wobblerech by se to trošku dalo přirovnat k žerkům. A vlastně to taky člověk takovým jako prudkým škubáním nějak oživuje. A ono to dělá taky takový ten nekoordinovaný pohyby. Ale samozřejmě někdy naopak funguje třeba pravidelné vedení, že? Může. Může, určitě. A to už není smáček. To už není prostě... smáček, jasně. Ale teoreticky i s tím smáčkem by se dalo takhle pracovat. Jakoby, jo? Pomaličko to, houpat, bylo... ale nevím, jestli by to fungovalo.
Ale u těch kopítek, všelijakých ryperů, třeba já bych tomu věřil v okamžik, kdyby ty ryby byly jako agresivní a, a brali by to, ale tím, jak by byly agresivní, jak by se netrefovaly, tak ty bys vlastně stabilizoval tu nástrahu a díky tomu by to mohli začít dobírat líp. No, no pravda je, že když tam dáme zpátky smáčka, tak i že je tak vidí, že on nějaký pohyb má. Jo, a to jsem plynul, to jsem plynul lomce navíjel a stejně se hejbe. No je vidět, že se ti klepou ruce, dětku, ale... ale jinak samozřejmě jo. Ale to, co říkáš... Ne. Otevři pusu, zavři oči. Já už to smažu z toho, tam nechci. No a kde je to lineární? Jsme nazval lineární vedení. Vlastně bez, já tupě bez česky měry. Pravidelné vedení. To je zajímavé, že třeba ten Vokoun má tohleto prostě hrozně rád. Někdy. Jo, že na něj fungují i ty úskoky a i to lineární. To znamená ten strojový chod, rotačka, anebo plynulé prostě taženej, já nevím, twister, ripper, jo, to je skoro jedno, co funguje v obojí. A prostě jenom to člověk pomalinku neví a čeká, až to klepne. Jo, jo. A ale spíš se to tam funguje v takovém tom okamžiku té agresivity, těch ryb, jo, kdy... Tohle to nevím, to nevím. Mě to každopádně takhle moc nebaví. Já takhle skoro nechytám. No vůbec, jo, to si zpátky do toho oblera, jo. No, to přesně to. Tak. Já když už chytám gumu, tak chytám prostě propad. Tady takovýhle, jasně. Buď ve sloupci, anebo okolo dna. To znamená, nechám to klesnout, propadnout, zase zatočím, zrychlím, nechám padat, zrychlím, zatočím. A jak říkám, buď okolo dna, anebo ve sloupci. Určitě. A je docela zajímavý, a to je zase se vrátím k mýmu guru přívlačovýmu, tady je docela zajímavá věc. Tady je to nastražený na Čeburašce, na té naší stand-up a je vidět to, o čem furt mluvíme, jo? Že se kvedlá ta hlavička. No, je vidět, jak se kvedlá i hlavička, i ta nástraha. A vlastně kvedlá se tělíčko, hlavička a i ocásek. No, takže je to vláčnější a celý se to ještě rozpohybuje. A zajímavý je, že na té hlavičce se kvedlá i nymfa. Jo. Že to normálně rozkvedlá nymfu do hada. Jo, jo, jo. Nebo i smáčka. Jo. Je teda potřeba správně trefit jako velikost váhu. Poměr váha a velikost. Tak, pěkně si to vyladit, ale dokáže to tyhle mrtvý nástrahy rozvonit. Tak, tak, tak. A to je to, co jsem chtěl říct o tom Tomášovi Rosypalovi, ten, než mě ty Vokouny učil chytat. Já jsem nějaký samozřejmě chytat uměl, ale on byl mistr všech mistrů. Mimochodem je ve škrabání za 45 vteřin Vokouna, vykuchanýho. On kdysi dost těch ryb snět. No. Trénoval, tak, dost trénoval. Tak je mu ještě o 12 let víc než mě, tak je z dob, kdy se prostě chyťapus neprovozoval. A ten mě učil, že Vokoun má takový specifický záběr. A to mě učil právě na ten typ chytání, čemu on chytal hlavně, buď teda, že navíjel, anebo jenom zpomaloval, zrychloval, že vlastně ta gumička mu jela v takových jako sinusoidách, by se dalo říct, anebo, jasně. Tak říkám já lineárně, ty pravidelně. A on mě učil, že když ten Vokoun zabere, tak nesmíš hned seknout. Že musí, říkal, představ si to, jako když jdeš na žebřík. Na první šprušli ho nikdy nesekneš, až na druhý. Musíš to na první, na druhou a teprve zásek. A nesekat ten první. A je to daný tím, že když to lineárně, já si to tak vysvětluju, že když táhneš tu nástroj lineárně a není to wobbler nebo rotačka, kde je háček na konci, ale je to ta guma, kde musí se dostat až k háčku, že on to jakoby chytí, nebo on to chce jakoby nasrknout. A je zvyklý, že tu nástrahu nebo tu kořist on nasrkne celou a má jí hlubě. Ale tady díky prutu, jeho odporu, vlastně on jenom přisrkne a chytí za půlku toho tělíčka. A on dělá takový to, že to nasrkne a udělá a dosekne to celý. A to je právě to druhý, kdy ty ho máš sekat. To je to lineární vedení. To je to všechno naplý a plynulé tak, jedeš. Tak, tam by si měl správně počkat 21, 22 a sekat. Protože já třeba mám... A když chytáš propad, tam už je to relativně na volno a tam to našlukne celý a jedno klepnutí a má to sežraný celý. To jsem právě chtěl říct, že já mám třeba i z toho smáčkování, anebo i z toho propadu, když už klepne dvakrát, tak skoro vím, že budu mít zažranou rybu. No buď to když pustí, prostě zaváhám, tak už, má, no. Tak už jsem prostě nezasek čas. Jo, samozřejmě se to děje jako hrozně málo, ale když se mi to stane, tak vím, že to bude hluboko. No, on má automatický polikací reflex, takže člověk ho drží v ruce, chce mu to vyndat. Jo, a on to furt ještě do sebe. A furt to poliká, jo, a člověk mu to musí vytáhnout. To se mi třeba kolikrát stává, že mi tu štípne gumový půl normálně. Může být, no. Jo, třeba vemu smáčka takovýhle, on je tady cvaklej. Tady ho prostě ucvakne. Takže ho jako přisekneš, on ten háček, než ho chytí za tu hubu, tak mu to třeba relativně vyleze ven a už je vidět, že to měl víc. No. No a to jedno klepnutí, to je právě třeba dropshot, smáčkování, jo. A tenhle ten způsob chytání nebo ten propad, kdy vlastně jenom jeden ťukanec. Ale jakmile se guma táhne pravidelně, tak prostě až dát mu jakoby prostor. A mám na to krásnou historku, byl jsem s kámošem na Alandech, to je asi 15,
nějaký rok 2002. A tam ty okolní žrali poměrně dost a já jsem měl Winkle Picker Prut, to znamená jako jemný feeder, a on měl nějaký vláčák, nevím, 30 gramů, takový jako něco takového divného. A já jsem tahal jedno okno za druhé, on nemohl vytáhnout jedinýho. A já jsem mu říkal, musíš 21, 22, rozsypal žebřík a on prostě já nemůžu nic chytit. Tak jsme si prohodili pruty, on ty rybe začal chytat a já je chytal dál, protože u něj, u toho mýho jemného prutu, i když to člověk zkazil, tak ta jemňunká špička, ten okun to chytil a dosrk. A ta špička se víc přihla. A ta špička mu jakoby umožnila to srknout. A ten tvrdý prut tomu okunovi vždycky vyrazil zuby. Ale já, protože jsem přesně jakoby měl od toho Tomáše naučenýho a s oblibou jsem říkal, že bych ty okuny chytal i se sumčákem, když jsem ucítil záběr, tak jsem takhle špičku udal za ním, 1,20, 2,20 a plesk. Jo, on to chyt mimo háček. Já jsem to cítil, takhle jsem šel za ním s prutem, tím jsem to prověsil, on to v klidu mohl dožrát a já jsem ho seknul a vždycky jsem ho měl. Jo. Ale nebylo to zábavné teda tahání. Jo. Dokázal jsem je chytat, ale prut samozřejmě se vohla jenom špička, než to ten můj Winkle Picker nebo moje pruty okounový se vohnou kolikrát až do vody, že jo, 90 stupňů, ty prostě tohle odjíždí. No to vůbec jako ten boj okouní je úplně, když má těch 40 třeba, to je... Síla, fakt. Zásekama, jak jsi mluvil, vůbec neumím. Mě kdyby si o půlnoci, když spím, smrknul... Já vím, že když takhle udělám, no. Já jsem úplně jako na tohle nemocný pacient, já prostě... Mě když něco klepne do prutu, tak já zaseknu. Dokonce si pamatuju, s kolegou jsme jednou v kanceláři hráli takovou tu hru, jak si dáš pravítko na ruku a druhýho musíš klepnout a on se musí uhnout. No a on jak zved to pravítko, tak mě to klepl do ruky a hned jsem švihnul. Facku zbudu, jo. Co děláš? To je úplně u mě podvědomý reflex. No. Takže jako, že by mi něco kleplo do prutu a já počkal, tak to neexistuje. Bych si ty ruce musel svázat. Takže každopádně ale si tohleto pamatujte, že když to tahnete lineárně, nebo pravidelně, plynule, bez nějakých jako velkých výkyvů, tak se může stát, že ty ryby nebudete sekat s těma gumama, protože prostě to budou brát jenom za ocásek a vy musíte dát tu vteřinu, jo, prostě moment, no, 21, plesk. Jo. Ne, prostě hned. Určitě. No. Takže smážci prostě největší okunová klasika. No. No, pak samozřejmě jsou to všechny možný. Kopítka, rybříky, twistříky, dá se to dělat. Došel někomu zvuk? Ondrovi. Tady dobrý a tady špatný. No, ještě na materky, no taky vyměníme, no. Tak povídej něco chytrýho. Ale... Nejsi slyšet. Tak to bylo hluboký. A pak, že nebudeme mít nějaký technický trable. Přesně. No, stane se. No, každopádně, jsou to nejrůznější kopítka. Tyhle z toho magneto, to je úplně super, funguje výborným způsobem. Nebo tady máme ty slimíky. Teroučký slimáky, jak říkáme, protože se jmenou slim, hubený. Super. Mám teď teda překvapení jedno, to nevíš ani ty asi? Nevím. Vyrábí se právě forma na kikra ve velikosti 7 cm. To jsi myslel, že já nevím, jo? O, jak jsem překvapený, králi. No tak už to víte i vy. Prostě bude 7 cm a na podzim předpokládám, že ještě 13. Ale musíme udělat formy na to. Zkouška, Oňa se vrací. Z režie mám za jedna, takže tak. Dobrý. Tak to si myslím, že bude topka a samozřejmě twistry. Já jsem twistry chytal před 20 lety, teď už to skoro nechytám. Jo, tahle výkárna. Tohle je takový trošku speciální, no, takový smáček. Twister, že jo, prostě. No, to je takový smáčku twistry, jo, protože ono to je myšlený tak, že buď to táhneš a kmitá ocásek jak twistrovi, anebo to tady takhle uštípneš a máš toho smáčka s červeným ocáskem, což mají okouni rádi. Jo, to je úplně taková, bych řekl, super klasická okounová barva. Jo, červeno-bílej. Ano. Nebo bílo-červený? To nevím. Ale někteří rádi říkají, že to je barva RH, že, Davide? Aha. A co znamená RH? Znamená red head, tedy červená no, hlava. To je RT, takže to barva RT, jako no, red tail. No, dobře. No. Některý dýdíti si hrajou na cizí názvosloví a neumí ho. Tak neumím tak dobře tak. Anglicky, přiznávám. No, a to nesmíš používat. Jo, ale pak třeba klasická prostě žížela, že jo? Jo. Já teda hrozně oblíbený mám třeba kopítka nebo smáčky v té bílé barvě. Tak bílá je univerzál, bílá žlutá. Bílá je bomba prostě. Na všechno žlutá, všude, no. Ale už trošku nuda, no, já radši si jakoby hraju, no. Každopádně výhoda, když ještě vrátíme k smáčkům, nymfám, jo, nymfa je v podstatě, se dá vést podobně jako smáček, anebo jako ta gumička, nějaký ten ripper. Ta je dobrý, že funguje na obojí vedení.
Jo, funguje dobře na propad, funguje dobře na smáčkování, prostě na všechno. Určitě. Ale co mám strašně rád na nymfách, smáčcích, je to, že se dají použít zase na strašně moc způsobů. Nejenom na to smáčkování, ale můžeš tam na dropshot, na Karolínu. Jo. Nepřeberné množství. Ty smáčci obecně se dají chytat na jigový hlavičce, dá se dát jenom háček, brok dáš před to, dáš to na čeburašku, dáš to na dropshot, prostě neskutečný kvanta možností. Máme o tom, mám na tom, o tom na YouTube kanále legendární video Tanec se smáčky, tam je to vysvětlený, všechny ty montáže, takže tak ukázané to, ale asi každý už viděl. Po dropshotu byl i stream, že jo? Po dropshotu byl stream, tak se mrkete. To je vlastně tato montáž, tam je to vysvětlený, to je stream číslo Bacha Tahák. Šest. Nejrychlejší, yes. Já jestli nekecáš. Takže stream číslo 6, jinak si zmínil vlastně Karolínu. To já neumím, to mi ukáž. Jednou nás tím Drakouš Oňa brutálně rozbil na Lipně. My jsme nemohli prostě nic chytit, chytali jsme sandáty a on chyt za večer asi 4. Ale někdo nás zdraví ze Švýcarska. Zdravíme. Nazdar. File Grise nach Schweiz. Ja, natürlich. Tak. Deutsch spreche ich gut. Taky. Německy mluvím dobře. Dvakrát bych si to dal. Deutsch spreche ich gut. S vomáčkou. Německy mluvím dvakrát. Teda dobře. No, takže Karolina. No úplně nás rozbil a pak tak. Jsme se ptali na co a on nám řekl, co jsi to chytal, tuhle nymfu? Tu černou. S oranžovou hlavičkou. V téhle barvě, prostě černá s glitrama. Taky najdu. Najdí. Nicméně ujasníme si pojmy a dojmy, protože David tomu říká Karolina a on je to Texas Rig. Aha, no to prostě neumím. Vypadá to nějak takhle, tohle jako zjednodušená verze, protože já jsem na to věci samozřejmě zapomněl. Je to ona? Jo, tato. Tato podvečer. Podvečer byla tahle černá, oranžový korálek a na ten Texas Rig se používají takový zátěže ve tvaru kůlky. Kůlky? Kůlky. Tak malý ne, větší. Tak jo, já tady mám prostě, já jsem nabral výgion čeburašku, abyste viděli ten princip, protože jsem si nic na to nevzal samozřejmě. Nicméně funguje to tak, že umístíte do nástrahy háček. Nevšim si. Tak, umístíme do nástrahy háček, já to dělám tak, že vlastně celý háček schovám. Mám povídej, no? Tak se chci něco rozvědět. Tak musíš poslouchat, když budeš rušit, budeš vykázat. Takže do té nástrahy schovám vlastně celý háček. Funguje mi to vlastně jako tlumič. Někdy by se tam dal dát takový ten gumový bobík, aby si prostě neničil ten úzel, jo? Jasně, ale zjistil jsem praxí, že tohle je relativně dostatečný, protože to tam utopíš v tom. Další možností, nebo další součástí toho je korálek. Dají se používat plastový, skleněný, mám i nějaký skleněný s gumovým jádrem. Je to o tom, že každý korálek bude nějak cinkat. A zároveň třeba u těch skleněných je relativně riziko, že to tím olovem načneš, nějaký růžek, že se odštípne, no a pak ti to uřízne samozřejmě. Takže skleněný třeba s tou vložkou, jo, nebo keramický, prostě každý bude cinkat jinak, to si každý musí vyzkoušet, co mu tak nejlíp funguje. No a poslední součástí vlastně toho systémku je průběžný olůvko. Někteří to používají tak, že mají tady ten myší bobek, tu gumovou zarážku a regulují si tím vzdálenost, jak vlastně to olovo může odskakovat. Někdy to jde úplně napevno a jedeš klasický propad jak s jigovkou a někdy si to aj volný. A každé mu to padne a zůstane na stráve ve sloupce a začne pomalinku propadat. Může, ale to funguje u Karoliny spíš. Tu pak vysvětlím. U tohohle většinou se to prostě dožene. Protože jak to je pomalý, tak to olovo se k tomu dotahuje a přichytí se k tomu. Cvakne to a to láká. To je ten for právě. Rozdíl v podstatě mezi čeburaškou nebo jigovkou je v tom, že to cvaká. Takže já zaškubu prutem. Vlastně dá se říct jednoduše, že kolikrát škubnu, tolikrát cinknu. Takže to není jak wobbler, že to jak a furt chrastí. Tohle chrastí tak, jak ty chceš. Že to upoutá a přesně, pak to tichý. Přesně. Takže takovej jako zvýrazňující prvek, nebo jak to nazval, upozorňovací prvek. No a prostě s tím cinkáte. Fakt jsem cinknul jednou, dvakrát, třikrát. A fungovalo mi to super, jak třeba na Lipně, tak na Orlíku. Bylo vidět, že ty ryby to upoutává. Zároveň si to třeba vysvětluji tím, protože jako obecně chrastící věci fungují, ale čím více na ty chrastící věci chytá, tím méně fungují. A samozřejmě třeba u těch sandátů, když je chytáš třeba na 10 metrech, tam se ty wobbleři tolik nechytají. Je to jako hodně výjimečný, hodně složitý. Takže to chrastění si myslím, že na ně zase platí. Někdy, jo, ne vždycky samozřejmě, budou situace, kdy to fungovat nebude a kdy zase naopak, jo. Nicméně
Vyzkoušel jsem si to, teď jsem to z nějakého důvodu opustil asi na 2 nebo na 3 roky, ale vím, že to funguje a chci se tuhle sezonu k tomu zase pověnovat víc. A to je teda Texas. Mě se to furt motá Texas. No a teď proč se Davidovi motá Texas a Karolína? Protože oni to jsou podobné montáže, je to stejně sestrojený. Akorát Karolína má takovýhle třeba dlouhý návaze, říká se půl metr, metr. Mm-hmm. Tady na tom konci nejčastěji se používá malinkatý obratlíček, anebo nějaká zarážka, co si prostě vymyslíš, je to jedno. A vlastně ta cinkací část je tady vepředu. Je takhle. Takže máš furt cinkání. Jo, a zůstane tam právě takový, a tohle je volný. Že to pomalu lehká věc padá ke dnu. Dělá to dvě věci. Vlastně. Při prvním náhozu lehká věc pomalu padá ke dnu. Ale když už to vedeš, tak už to nezvedneš od toho dna. Jo, takže to protože ty zvedneš to olovo, většinou se používá třeba ten offsetový háček, to jsme ukazovali. Jo, nejčastěji. A ty s tím jedeš pod ně. Takže třeba když se snažíš dělat nějakýho raka agresivně, tak ten rak nedělá to, že by se takhle zvedl od dna a pak k němu začal padat. On myslím, se nadzvedne a prchne. Jo, prostě. Prchá pod ně. Aha. A to přesně se třeba super dělá s tímhletím. To by mělo s tou nymfou být super. Mělo by to tak být. Nymfy, červy se používají, raci, imitace a tohle. Takže ta Karolina je o tom, že si furt přilepený u dna. Samozřejmě, když budeš pod velkým úhlem, tak ji zvedneš, když budeš mít krátký návazec, tak ji zvedneš, jo, a tak dále. Ale ta hlavní myšlenka je v tom, že ji jedeš pod ně. A z lehoučku nástrahu, to znamená, když ta ryba přijede a chce si ji nasát z toho dna, no tak ten strašně snadno tam skočí do té rybí tlamy. Bez zátěže. Takže to je Karolina. Pecka, no. No a pak... Já jsem takhle chytal strašně rád na smáčky. Neměl jsem teda pohyblivý to, tu zátěž. Bez cinkání to měl. Měl jsem to bez cinkání, měl jsem prostě půl metru před smáčkem bez zátěže velký brok a takhle jsem to tahal. Jo. A taky jsem to dost často se máznul, protože skutečně ten smáček zůstával furt u dně, jenom jsem to potahoval tou zátěží. A, no, ale mělo to takový zvláštní jakoby rozjezd a takový pomalý dojezd, takový fakt jako jiný než ten smáček. Jo, tam je agresivní i to zaškubání a pak třeba i ten pád. Mm-hmm. Ale tady byl jakoby rychlý rozjezd a najednou a na to jsem chytal ty největší okouny. Ale už jsem to nechytal strašně dlouho teda. Takže... Ale strašně jakoby jednoduchá, jo? Komu se zdá tohle zložitý, tak stačí prostě smáčka na háček, nějaký streamerovej, čeburaškovej, no, že to cvaknou dvojku to. Nebo několik broků podle hloubky a jedeš to samý, nebo s tím to samý. Někdy se i to cinkání cíleně nechává dávat se gumový korálek třeba. Ale je to různý prostě, co jak kde funguje. Pak samozřejmě další specialita, to bych potřeboval jeden z těch kouzelných klacíků podat. To už jsme tady teda taky ukazovali, ale opakování matka moudrosti. Já nevím, co tam na to máš. A jedno mě drop shot, ten mě nezajímá. Tak, který chceš. Tak, zamotáme. Tohle to chci. Pro ty G Loomis jedno díly. Ano. Nejlepší na loď. No, ale tak. Můžete být na lodi třeba v 15, že s tím se nepošermujete. Tak. Jo, a to jsou ty broky, o kterých jsem mluvil. Jo. No, akorát je nedám za nástrahu, ale někam sem. A Tak, tohle je montáž, kterou jsme si vlastně ukazovali. Promiň, nejsou na tom moc dobře cítit záběry. Nevím, jak na té Karolíně jsou cítit záběry. S Karolínou mám malé zkušenosti. Jo, ale třeba s tímhletím smáčkem a zátěží před, jako u toho dropshotu, málo cítí záběr. Protože tam je takový to, že se to prověsí mezi zátěží a tou nástrahou a to zubnutí prostě přes to volové utlumený a necítíš. Takže takový jenom stěžknutí, jak ten dropshot. Ale u Texasu jsou normální klepance, u té Karolíny jsem nenachytal dost ryb, bych řekl, jako, jak to je. Tam to bude taky takový. Tam je to víc na teoretický úrovni zatím. Tak, a moje poslední 2 roky, jak dlouho je Vormeto? 2 roky? Pecka, no. Poslední 2 roky, moje super oblíbená montáž na okouny, říká se tomu Nekorik. Je to vlastně smáček, který je zatížený v jednom konci a napíchlej v půlce. Jo, takže to dělá takovýhle pohyb tam a zpátky. A tohle je věc, která funguje i na okouny, který nechtějí žrát. Už jsme to zažili kolikrát, že jsi zkoušel smáčky, kopítka, nic, dal jsem tohle, začal jsem chytat ryby. No to, nebo jsem je někde našel. No to prostě takhle leze pod ně, skoro to nevázne. Jo, to je další super výhoda. Potáhne, ono se to jenom prohne a furt to takhle prostě skáče potom. Prostě s tímhle chyta v kamenech je úplně bomba. Krásně to lítá, díky tomu systému zatížení. A ta zátěž, to je prostě ten olověný, který si tam člověk zapíchne dovnitř, kolik ho chce. Když chce lehčí, tak ho zkrátí a pecka. Jo, takže tohle je fakt super, krásně to propadá ke dnu, i když je to lehoučký. Strašně dobře se s tím chytá. S tímhle se chytá hlavně u dna a těsně nad dnem. Není to, i když ve sloupci by se taky dalo, ale je to hlavně jakoby ke dnu myšlený. Takže bomba věc. Je to zrovna i duháci. Jo, to je pravda, tam si ho zkoušel. Podně jsem s tím takhle prostě pomaličku les a najednou klep a duhák. Tak a pak ještě existuje jedna alternativa. To je na Kubu.
Já jsem chtěl říct, že to je na Kubu Kabátu, který nás zase bude pomlouvat. Zdravíme Kubu, ahoj. Kubo, čau, zatoč si prutem a chytrý bod. Přesně. Hned do nás šel. Jo, jo. A to je alternativa k Nekorigu, tohle se jmenuje Vakirik. Tak to jsem v životě neviděl, ani neměl na prutě teda. Ne? Mm-mm. Já s tím zase jsem to chytal jenom párkrát, jak je hromada možností, ono to prostě všechno neprobereš, něco se ti líbí víc, něco míň. Nicméně tady je ten for v tom, že ten červ nejde takhle pod ně, ale vlastně se s ní chytá ve sloupci, takže se prohybá jakoby takhle. Když ta guma je potápivá, některé gumy jsou potápivý, tak stačí jenom háček bez zátěže, dá se s tím pracovat. Ty tvoje gumy plavou, takže potřeba to dát takhle na jigovku, nebo třeba čeburašku, to už je jedno. Menší háček by byl lepší samozřejmě, to já jsem tady vzal, co jsem zrovna zvládl vyrobit z krabice. Jo. No takže učelení je prostě taková letěžka. Ne. To si prostě musíš vyladit, protože samozřejmě jak to jde takhle, má to velký odpor relativně v té vodě, takže budeš chytat těžší hlavičku, než bys třeba chytal se smáčkem. Jo, ale zase je to alternativa. Zase to může jakoby něco změnit, trošku jiná prezentace, ale říkám, mám přišlo právě strašně jako, málo zkušeností. Že kocovina, víš, a Kuba, když to tam dál, se říká, ježíš. Ale víš, co dělám já? Už minulý rok jsem to dělal, letos už jsem to dělal taky. Když jsme na pstruhách a mám smáčka, že mi ho jako už ten pstruh rozmláčí, už mi nedrží na tom háčku a jsem línej šáhnu do té krabičky, tak to normálně takhle napíchnu a pokračuju dál a funguje to, ale ty pstruhy normálně nachytám. Jediný problém je, že se to celý zpomalí, takže už neprochytáš ty proutky, ale normálně chytáš dál. No a to je krásný na těch gumách, prostě má to obrovský kvanta možností. Jo, obě prostě nahodíš, můžeš ho, táhneš ho, můžeš před něj dát broček, zatížit ho, můžeš mít, ale je to furt jako stejný a tady máš tisíc možností, jak to nastražit. Jo. Karolina, jo, Texas, Rupšot, Neko, Vico, Reko, Peko. Jo, jo, jo. A to ještě se nemyslím. Těch montáží je jako spousta, no. Teďko posledně budu frčit Tokio Rig. Tokio Rig je montáž, kdy máš vlastně, takhle máš napíchlou gumu, pokračuješ normálně klasicky návazcem, ta zátěž je tady dole na takovém pevném drátku. Mm-hmm. To je taková cienkala. Ne, ten drátek jako volně, v kloubu. Mm-hmm. Tady dolů, na tom drátku je zase navlečená ta kulka z Texasu, korálek. Když to chceš hodně těžký, tak dáš znova kulku, když už ne, tak ten drátek přivohneš, tím to jakoby zastavíš. No a ta nástroj, když dopadá na dno, že jo, tak ono to vlastně dopadne, můžeš s tím cinkat klasicky, dopadne to na dno a jak je to drátek, tak ta nástroj se jako o něj opře a teď ta celá sestava nějakým způsobem pomalu jakoby padá. Jo, zase s tím vyskáčeš, ono to visí pod tím, zase to dopadne. Je to jako dropshot zase. V podstatě je takový mikrodropshot. Zhruba to tak je. To jsem si všiml, že teď v poslední nebo nějak frčí, ale ještě jsem se neodvážil to ani navázat. Tokio Rig. Jsi bizl šťávy? To je dobrý, jo. David Newt, výborně. Takže okénko pro Ondru. Nicméně já jsem si ho teď vyčerpal úplně s svýma super nápadama. No napadá tě něco, co bychom ještě... Takže ty si budeš hrát na toho. Víte, co je, pane moderátore, pasy? Tak... Nicméně já myslím, že ty techniky... Ty baterky, všechny ukazatele byly plný. No? No. A už to... Nenaděláš nic, tak ne. Budeme hodně měnit každý. No, budeme, no. Nepřidáte nám 100 na baterky? Aspoň kilopád, jo. Žere to, no. A tady jsem plný, tak je to dobrý. Tak. No, tak to máme gumy. Hele, teď je to ještě docela dobrá otázka, je to trochu technikám. Jak chytat okouny celový uhladiny, hází tam cokoliv a nereagují? No, jako když loví uhladiny, tak byť jsem gumař, tak nejradši chytám ty popy. Popy super. Popovat. Je to krásný chytání, velice dobře to funguje a prostě útok jakýhokoliv dravce na hladinovou nástrahu je prostě zážitek. I když to netrefí, když člověk nevytáhne rybu, je to prostě hezký. Rána, šplouchanec, ten okon, kolikrát to sebere, že má člověk pocit, že tam srknul malý sumec. To je opravdu pukanec. Jo, to je dobrý. To nasrkne a je to fakt slyšet. To ani člověk nemusí cítit záběr, nemusí to vidět, jenom slyší a sekne a má ho tam. Bomba. No, hele, ale já jsem třeba to zažil, tuhle situaci, jestli si pamatuješ ve Švédsku, jestli to byl naše první nebo druhý, jak jsme byli na to zrcadlový jezero a v dálce tam lovili hry na okounu. Tak já jsem k tomu jednomu dojel, měl jsem právě popa. Toho úplně ignorovali. A zlomil jsem to až tím, že jsem si, protože jsem si všiml, okolo mě jeli ty rybičky, co oni hnali. Takže jsem si všiml, že to je něco bílého s černým hřbítkem. Tak jsem vzal smáčka, fixu, natřel jsem jí zádíčka, abych se jako co nejvíc přiblížil k tomu, co oni žrali. Na to už mi reagovali. Bylo jako očividný, že furt preferuju tu rybičku. Prostě
z nějakého důvodu ta přirozená kořist byla jako mnohem, mnohem lepší. Ale už mi na to reagovali, když jsem se jako přiblížil co nejvíc k té potravě, kterou oni zrovna lovili. Takže podle mě ten trik je vědět, co loví a trefit to. Protože si myslím, že někdy jsou tak zažraní od těch rybiček, že nic jiného nevím. No mimochodem výborná nahrávka na to, o čem jsme ještě vůbec nemluvili. Barvy. Tak my v průběhu je načínáme furt a furt dokola. Ale dobře, tak, no. Tak se pověme barvám. Tak no, je to... vyber dvě a já zkusím nějaký dvě. Prostě který by si musel vzít, kdyby si šel na oku. No, určitě. Tohle je jedna stopek. Aha. Dvě, jo. Dvě, právě tři, je to těžké, dvě, je to tři. Těžký právě. Aby si jako no, zamachroval, pak si to rozeberem samozřejmě, jo. No, nějakou přírodní, no, možná tuhle. Já kdybych si měl vybrat... Dvě. Dvě. Tak pak třeba, si to rozeberem, ale tyhle, prostě dvě. Tak třeba ty. Takže ty vyšel takhle. Mít přírodní a mít to. To je prostě typická okunovka, sandátovka a přírodňák prostě. Jo, buď člověk chce vyprovokovat, zaujmout, anebo naopak se přiblížit tomu, jo. Co ty ryby v té lokalitě žerou. Přesně ten případ, o kterém jsi mluvil. To je úplně geniální. Někdy člověk musí chytat ten nesmysl, růžový, žlutý, zelený a někdy naopak co nejvíc přírodní, aby to co nejvíc bylo nenápadný a co nejvíc se to blížilo té kořesti. A funguje obojí a je třeba vyzkoušet, co kdy funguje. Tak. Není to jenom o světle, samozřejmě byl stream o barvách, že základní nějaký výběry jsou podle viditelnosti, to souvisí buď s čistotou vody, nebo množství světla, ale pak jsou ty ale, kdy se to úplně obrací, že jo. No, a co bys si vybral ty, no? Co bych si vybral já, jo. Já ještě, tak ty si vybereš tuhle, to je jasný. Ne. Ne? Ne. To je jedna z těch nejoblíbenějších. Ne tolik. No, tak to se zvědavej. Taky bych jako potřeboval tři, jo. Ale co bych si určitě vzal, tak je hnědostříbrná, prostě. Ta stoprocentně, i kdybych si měl vzít jednu, tak půjdu s touhle. No a teď druhou. Mimochodem třeba ten smáček, ty mě rozstříbrný, to je úplně dokonalý. Druhou bych si vzal asi žlutou. Tu mám spoustu ryb, jako úspěšně. Já si neumím představit ty okoliv chytat bez pěti barev, asi tak. Prostě hnědostříbrná, hele, jako neumím si představit bez hnědostříbrný, bez týhle si to neumím představit, bez žlutý samozřejmě, růžová, tu prostě mám vyzkoušenou, že funguje vždycky a buď třeba takováhle, anebo ta, jak říkáme, hovneto, jo? Hovneto. Prostě hnědý magneto. To tak. Jo, to prostě, a pak teda ještě jako asi bych potřeboval tuhle, no. No, tak já bych se jako mohl rozvášnit. Jo, prostě těchhle těch 5-6 barev, bez, jako nejel bych do Laponska bez těchhle těch nástrah. Já jako kdybych se mohl rozvášnit, tak určitě tu bílou, na tu mám strašně, ryb strašně pěkný. Takže jsme na 6 barvách. Tudle. Pak hrozně rád chytám tuhletu. Má byla dlouho nedostupná, dlouho mě to mrzelo. Fialovo já chytat neumím. V té čisté vodě, ty ryby se z toho mohly zbláznit úplně. Geniální tato. Pak samozřejmě ta zelená, já mám radši tu alternativu s tou červenou jasný, částí. Jasný, no, ale to magneto prostě. Jo. Jinak samozřejmě tahle varianta. Tak. A to je zase sandáčík a okun, pecka vždycky. Pak co mi ukázali léta praxe, často se mi stalo... A odříkání se ještě říká. Nebudu se odříkat, to bude vidět, že si moc neodříkám. Ty dokoné, čovečo. No, jsi se ještě nikdy neodřekl, víš? Co to je za rybu? Kachňák. No, žere kachny taky, ne? No, taky. Tumet. Tak, další barvu, kterou bych musel mít, tak tuhle UVčkovou prostě. Pochcený zelí, ranní zabiják všech druhů ryb. A i večerní. I denní. A hlubinej, protože prostě on svítí, že jo. To jsem taky někdy mohl ukázat. Pojď to ukázat, Váně. Máš mobil? Počkej. Možná by to mohlo být vidět. Jenom to nabliknout, že tyhle ty barvy svítějí v noci. Já mám něco lepšího, tak. Chlapče. No, hele, no ale bude nám to svítit i pak? Počkej, zasne, ne? Uvečkem se nabíjí nejrychlejc. A hele, jak to svítí? Jako bejk. Jo? A to tady je světlo a furt to je vidět, že to svítí. Dej tam nějakou růžovou vedle toho, která není nabitá. Víš, že oni už nabitý jsou všechny, no. No, ale když na to, ještě jdu na to asiť. Uvečkem. Hele, jak to září. Jo? Oni se prostě dají nabít. Ve dne se nabíjí vlastně pravidelně, když to člověk vytáhne z vody, tak ta nástraha se nabije a svítí v hloubce a v noci nebo pozdě večer se dá prostě nasvítit a na 2-3 hody to vyfunguje. Hele, máme UVčkový. No to je blbě vidět, on by to chtěl přizvednout. Jo, tak nám to všechno si dá. No nevadí, kašle na to. Jo.
No, zrovna si jedal dozadu, no. Tak to si tady odpředu. Hele, tak se dosvědčuje, vidíš to? Přesně, barvy, které mají na sobě to UV. Jo, to je vidět, růžová nám svítí. Takhle to. Havíčko a fluočko, jak říkají kluci. Růžová. Na obodech je to vidět. No, no tak jednoduše teda, proč tady ukazujem UVčko? Tak UVčko, jednoduše řečeno, v horších světelných podmínkách. Je jedno, jestli je tu pod mrakem nebo si ve větší hloubce. V podstatě funguje tak, že tu barvu zvýrazňuje, jednoduše řečeno. To znamená, mám třeba tuhle oranžovou, ta je UVčková. Když budu chytat pod hladinou, sluníčko v plné palbě, nic se neděje. Je to barva správně, jako každá jiná. Jsi se díval s tím? Ne, já jsem chytrý kluk. Yes. Ale když tuhle barvu dáte třeba do 10 metrů, kam se jakoby ta barva... Asi ten stream, kdy jsme měli o barvách, že ta barva by měla šednout teoreticky, tak, nebo prakticky, vlastně to jsou fyzikální vlastnosti, tak naopak díky tomu, že to UV záření se dostává hloubš, tak naopak tu barvu začne rozjasňovat. Úplně, jako. Začne svítit prostě. A to je vidět třeba podvečer u vody, když člověk otevře krabičku, tak najednou ty věci, jak kdyby v sobě měly žárovky. Často svítit. Třeba na plandavkách to by bylo geniálně vidět, když ji chytáš do večera a nějakou svítí oranžovou, fakt se jako rozjasňuje. No, i tyhle to prostě jo, takže to je prostě princip UVčka. Takže za plného sluníčka... A někdy to může být dobře, někdy na škodu. Ano, někdy je potřeba jako být nenápadný, jako někdy je potřeba naopak vyniknout. Všechno, co zaujímat. Si tady říkáme, je nějaký průnik zase našich jako zkušeností, praxe a co nám funguje. Že někdo někde chytá úplně jinak, je to v pořádku a tak to funguje prostě na těch rybách. Jo? Ne, tohle jsou věci, které by měly fungovat, ale nemusí všude na 100%. Jo, tak. Jo, a samozřejmě ta varianta nasvěcovací, to, co jsme si ukázali, co svítí. Už jsem taky párkrát zažil, že prostě i na pstruhách, i na těch okounech, když to nasvítíš, tak buď si prodloužíš tu dobu té aktivity, třeba, jak jsme říkali, ty okouny večer nechytáme, tak třeba o půl hoďky to tímhle dokážeš protáhnout, že si to nasvěcíš. Ale to pak pamatuju si, když jsme byli na Lipně a bylo mlíko na vodě, prostě tam mlha, a jak nevyšlo sluníčko, ty ryby nebyly aktivní. A vím, že ty jsi to zlomil tím, že jsi dal do kapsy telefon a nasvěcoval jsi... Fakt? Jo, magneto jsi nasvěcoval. A pár ryb si udělal. Pamatuju si leda, co jsi jo, to jako, nebyl to žádný jako oheň, ale prostě dokázal to ty ryby rozhejbat. Prostě v těch špatných světelných podmínkách je to vydrážil. Je to takže možnost prostě, no. Je to možnost a určitě doporučuji zkusit. Občas. Občas to je dobrý, občas to nepomůže, no, samozřejmě. Takže barvy takhle, jinak no. Super, jako jakákoliv přírodní kombinace, vždycky no, super. Je jako no. Červený prvek na nástraze bývá často tak. Dobrý. To je taková jakoby klasika, že jo, prostě ten červený prvek. Až mě to jakoby lehce odrazuje, jak jsou rotačku, jako, že to je úplně jako nejvíc profláklý, je bílo-červený. Ale to může souviset s tím, že ten okoun je silný kanibál a ploutve má prostě oranžový nebo červený a najednou je to tam ten prvek a proto na to může možná jde. Určitě. Samozřejmě se nikdy nezeptáme jich, proč. Ale je to osvědčený, jo. Jo. Černá funguje docela dobře. Černá, jo. A to je docela zajímavý, že chytáš třeba na dropshot a oni ti žerou ty broky. Tmavo-šedou, šedo-černou, jo. Já nevím, jestli jsem to dořekl, ale mě tato průhledno-černo se stříbrnýma glitrama nejvíc mi funguje v největších pařácích v létě. Jo? Jo. A to třeba jdu ráno na okouny, chytám to, co si tady říkáme, to mi funguje a pak najednou a okouny přestanou brát. A normálně změním na tuhle barvu a zase mi do toho řežou. Nebo jsme byli třeba v takové zátoce plný těch zelených synic, ne? Taková fakt jako ostrá hrachovka, ale prostě ty synice jsou třeba v takovéhle vrstvě a pod tím je takhle čistá voda furt. No a kluci zkoušeli různé barvy, blablabla. Já jsem zaádal nekorik a tuhle barvu nachytal jsem jako první, pak kluci to nějak zopakovali, začali chytat taky, ale nachytal jsem největší. Takže v létě ostrý sluníčko, pařák. Tato barva za mě super. Nechytám ji tak často, ale vím, že v této situaci mě dokáže podržet. Jo. Spousta možností, no. Jo, těch možností, obzvlášť u toho okouna. Přemýšlím, co jsme ještě neřekli. Strašně moc. Co jsme ještě neřekli. Ti osvěžím paměť, jako odvetu. Už to není vtipný. Jo, barva, jo, Radek chce to. Radek tady poukazuje na barvu. Má, je to tvůj největší okoun furt? Tak největší 42. Jeho největší okoun 42. Ze svého vozový vody tady.
tak ho chytil na nástrahu, my říkáme delfín. Už ji nevyrábíme. Už ji nevyrábíme. Radši jsme se jí zbavili, aby nechytal větší ryby. Ale princip je takový, že to byl smáček s takovým pádlem, jak od, delfín, od kosatky, prostě takový no. rozvětvený a byl, měl vlastně... Říká se tomu neonka. Taková modro, bílo, červená. Stříbrný zbítek, modrý tělíčko a v tom červený srdíčko, no. že jo. Spousta lidí to miluje, mě to třeba nebaví ta barva. Dokonce máme pána, ten chodí pravidelně za náma na výstavu. A chodí si pro neonky. On tomu říká, to pojmenoval v podstatě neonky, jako neonka, že? Díky němu to říkáme. A vždycky přijde, koukne na smáčky, které jsou neonový a řekne 40, 30, 30. Ještě něco? Ne, to je všechno. Tyhle mi stačí na celý rok. Takže prostě neonky taky dobrý, no. Nám se to trošku... Ještě mě napadlo, když jsme se bavili o těch velikostech, tak co je třeba zajímavý, že mi nefunguje nějak extra dobře 13 nymfa. Myslel jsem si, že to bude dobrý na velký vokuny a úplně to není ono. Nejlepší prostě je ta osmička a teď máme tu novou velikost 10. Ta věřím, že bude super, ale těch 13 už najednou je moc. Jako kopy toho 13 veme a tu nymfu prostě nevím, proč to už není ono. To už je prostě candátí. Je to tak, no. Nevím, jestli někdo na ty nymfy už dneska chytá hrozně moc lidí, tak jestli někdo má jinou zkušenost, ale to, jako jsem tam chytím, třeba i při candátech, že mi to veme nějaký 5, 8 a 30, ale je to hodně výjimečný. No, spíš bych řekl, že mají radši ty menší věci. A jak říkám, u toho kopyta nemají problém, ale jo, u té nymfy... Je pravda, že i na velkýho smáčka dostaneš vokouna relativně tak, jako tak. v pohodě. A je pravda, že ta nymfa jakoby tolik ne, no. No. Těžko říct. Taky jako jsem se zase, pravda je, že jsem se úplně nevěnoval chytání vokounu tím typickým vokounovým způsobem, agresivnějším v těch místech. Takže je možný, že jenom je nepotkávám, jo. Že to je věc, kterou jsme možná teď tak přemýšlím neřekli, kde ty vlastně okouny hledat a kde je chytat. Jo, protože to se v průběhu roku velice mění a jiný je to na jaře, nebo na jaře, na začátku sezony a jiný je to na podzim. Jo, zjednodušeně v létě ty ryby jdou víc do mělčin, tam, kde je vylíhnutý potěr, malý rybičky, spousta nějakého toho zooplanktonu, nějaký chaoboři, nějaký koretry, to jsou... larvy pakomárů. Prostě různý breberky. No, za nima jdou ty malé rybičky, za nima jdou ty vokouni. Samozřejmě, jak ta voda chladne, tak všechno se to stavuje hloubš, hloubš, hloubš. A ty vokouni potom v zimě jsou jako ve větších hloubkách a jenom si vyjedou ráno třeba na 4 hodinky zažrat. Honí rybičky okolo břehu, 4 hodiny, nazdar, sklopinu, do hloubky a končí to. Jo. Takže čím je chladnější voda konec roku, tak tím zjednodušeně zvětšovat nástrahy a jít na hloubku. Může být. A když to je třeba na říkách, tak v té plné sezóně, nebo když začíná, tak se blížit někam k jezům, pod jezy. Na řece prostě hledat kyslík. Vždycky ten vokon chce kyslík. To je alfa, omega. Jo, kyslík, foukat studený na přehradě, kýtok, cokoliv. V létě hodně, hodně horko, dlouho bez větří, to znamená voda bez kyslíku, málo. Tak když začne potom foukat, tak na větrnou stranu, protože tam se to nažene, vlastně tam okysličená voda. Tam se stanou rybičky, za nima vokouni a už to jede. Stejně tak třeba game changer v létě může být déšť, protože okysličuje vodu. Stejně tak, myslím si, že hodně v létě stín je přitahuje. Ona přitahuje obecně, ale v létě si myslím, že obzvlášť. Když tam ty ryby cítí nějak bezpečně, to funguje třeba i dobře u pstrů. Jak je převislá větev nad stejno nějakým jednolitým tokem a najednou tam je nad tím větev, tak on stojí a nad ním je, není to nebe a je jakoby krytej a má se líp. Ono je i pravda, že třeba z té větve nějaký brouček může spadnout taky, něco, taky, co si jako se zobne i zároveň. Ale řekl bych, že mají rádi ten nad sebou tu střechu. Jo. Lodě jsou dobrý, že jo, mola jsou super. Samozřejmě nejtypičtější místa, tam, kde je rovný dno a bude tam strom, tak tam bude okouno jak hnoje. To se i dělá. Profíci, a který nejsou líní a pokud teda to dokážou nějakým způsobem utajit, tak vemu vánoční stromek. I se světýlkama zaplej? No určitě, no. S čokoládovýma. Jo? No, a ten vánoční stromek, k němu přivážejí šutr, dovezou to někam na zajímavé místo, řeknou si, budou to chtít chytat v létě, tak to dovezou někam třeba na 3 metry a ten stromek tam hodí, on takhle tam zůstane stát a to je prostě vokouní hrad. Tam prostě vždycky téměř, když přijede člověk, tak tam ty okouni v tom budou nebo těsně okolo tak. budou stát. V tom vevnitř budou třeba schovaný rybičky, oni budou stát okolo, parádní okouní hrát. Když to bude zimní flek, tak to uděláš třeba na 7 metrech, 6. Jo. Tady je dobrý říct, že tím, že potopíš ten stromek, nebudem to brát jenom sobecky pro rybáře, ale když ho potopíš, tak je to super místo, na kterém se můžou ty okouni vytírat. Jasný, stejně tak sandáti. Ukryjou se tam malý vytřený rybičky před těma dravcema. Jo, to je prostě ty přírodní toky. A jezera mají teda ty přírodní překážky a proto to nějak funguje. Jo. Proto fungují skvělé nové přehrady.
jo. Že se zatopí spousta porostů, větví, křovisek a tam se ty ryby ukryjou, rozmnoží, je tam spousta zooplanktonu a parádně to prosperuje. A jakmile se z toho stane nějaká regulace, jo, vybetonovaný stěny, tak ta uživnost hrozně klesá. A... Takže prostě zajímavé místa pro ty okolní jsou to. Pařezovky samozřejmě. Třeba naše nejúspěšnější místa ve Švédsku jsou, na jednom je zatopený strom, respektive dva. Tomu jednomu říkáme magnetovník. Že jsme tam utrhli asi už 500 magnet. Jo, a ono, ono je, myslím, okolo 5 metrů, 4 až 5 metrů. A ono je tam vidět, to jezero je čistý. A vy vidíte ten strom, jak je ověšený fakt jak vánoční stromeček. Prostě. Ten tam svítí těma gumama a ty okouni v tom jezdí, jsou spokojený. A pak druhý nejúspěšnější... A když člověk chodil 2 metry od něj, tak rybu neudělal. A jak to trefil přesně, tak určitě. Buď utrhl nebo vytah rybu. Okamžitě přesně prostě. No a druhý super zajímavý místo, takový si představte kamenitý pole, občas větší kamen, občas menší. A mezi tím je jeden obrovský kámen. A oni se drží jakože auto prostě. Tak, prostě jsou tam... Okolní hrad. Tak, obrovský okolní hrad a ty okolní se drží okolo toho. Takže prostě ta největší změna přitahuje nejvíc těch ryb. No. Jo, takže nějaký... A dobrý je u těch okolů, že se to nemusí chytat jako candát, že se to dá chytat dobře i do kopce. Jo. Ten candát to má radši jako bez kopce a ten okoun se prostě může i, jo. Určitě. Každý to znáte, že když rychle člověk vytahuje nástrahu, tak vypálí zatím a veme to ještě rychle, tak. Což je třeba u candáta nestane, ale okoun štíka ty tohle mají rádi. Tak. Jo, i pohyb vzůru. Rychlej. Tak. A samozřejmě u okouna je důvod, proč se tře tak brzo, že jo. Protože aby získal právě výhodu nad ostatníma rybama, protože oni když se jdou tří, tak on se jde co? Pást. Přesně. Takže prostě, když se třou cejní, že jo, plotice, tak on už to má za sebou koukleje, a hrne ty ikry do sebe, kaviár. Ty ikry prostě. Jsou strašně výživný pro něj, že jo. Potom rostou jak steklí, navíc těm rybá to očividně hrozně chutná. Takže... A proto candát moc dobře ví, že okoun je kanibal, že je hrozně rád malý candáty a hrozně rád žere candátové ikry. A proto ten candát jako jedna z mála ryb hlídá hnízdo a odhájí to. A to je ten důvod, proč se prostě musí hájit, aby to už jsem říkal v tom testovacím streamu, že zkrátka u candáta, kde se umí vytřít, tak to nikdy nikdo nenahradí a musí mít zkrátka ten klid, aby se vytřel. A mohl těch 14 dní minimálně hlídat ty ikry, než se z toho vykulí malý rybičky a už se někde zalezou schovají. Jednoznačně. Že ty vokouni, ty jsou typický, že uhoř, vokounce, ty to prostě žerou úplně. Je to tak. Takže samozřejmě okouni se budou držet u míst, kde se třeba, většinou to vychází na léto, že se třeba oukleje, že jo? Tak okouni se samozřejmě budou držet u nich. Nejenom, že si sežerou oukleji, ale ještě spoustu. To mi říkal jeden potapěč, že normálně třeba na podzim, když je nějaká zátoka plná rybiček, tak ty zátoce jsou rybičky a ten vstup do té zátoky, takhle do výhře je tam vejhejno třeba 100, 200, 300 okouni, nebo 50, to je jedno, velkých. A říká se jim jako pasáci, pastevci, že si normálně hlídají ty rybičky, zavřuje v té zátoce, vědějí, že lednice je před nimi a že jim nemůže ujet a jenom si hlídají, když mají hlad, tak se tam dojedou, nažerou se, zase se vrátí a drží a hlídají to. Jo. Takže se dá to místo hledat i podle výskytu rybiček. Určitě. Jo, tam nebo malý rybičky, hejna, tak se dá předpokládat, že ten dravec pořád je následuje. A furt jako, teď nemám hlad, jo, tamhle jsou, jedu s nima v klídku, už mám hlad, tak se zvedne, zažere. Proč by je hledal? Jasně, my jsme i vlastně něco podobného viděli ve Švédsku. Tam bylo hejno plotic, který se pohyboval zova doprava na takových 10-15 metrech se jezdilo. No a jak jezdilo to hejno, tak takhle s tím hejnem jezdili pěkně okouni. Takže prostě jelo hejno, my jsme takhle byli jako rozmístěný, dělal jeden záběr z kraje, že jo, teď začal prostřední, teď už oba prostřední, teď ten na kraj už přestával a takhle jelo to hejno. Ono občas i tu plotici chytíte, proto to máme jako vyzkoušení, když jsou tam nějaký dravější potvory. A on to člověk vidí na sonáru. No a takhle odjedou pryč, jo, a pak se to hejno otočí, jestli ty okouni je zase ženou jako zpátky, aby se jim někam nerozprchli, nevím, ale vypadalo to tak. A zase, jak se vrací to hejno, tak zase takhle postupně lidi začali chytat, jo. A takhle tam, a fakt jako bylo jedno, v kolik hodin se tam přijeli, jaký den, a vždycky takhle tam ty plotice jezdili. Asi postupně docházeli, předpokládám. Je to daný tím, že ve Švédsku je ta plotice jako extrémně úspěšná nástražní rybička. A okoun je barbar, no. Okoun je prostě bye bye. Barbar, no. To, říkal jsem to nebo neříkal? Neříkal. Já nevím, jestli to můžu říct. No, knížka od Tomáše, kde mám teda, to je moje fotka. Moje fotka, jo. Tradiční úvod. Tady mám věnování od Tomáše. Dokonce mi tam napsal, že bez mě by to nešlo, něco takového. A jist to nepamatuju, ale tuším. Že skutečně třetina fotek je, co tam psal. Jsou kmenovci z bratrstva křetínských jižaců, v tom bratrstvu svém byl, to byli milovníci okounů.
A napsal tam PS, bez tvých fotek by to nebylo ono. Děkuju Tomáši ještě jednou zpětně. No a každopádně ta knížka se jmenuje Okon pruhovaný bandita. Ale všude v textu už se píše o Barbarovi. A ta myšlenka Tomáše, no, já jsem byl při tom, když jí psal, ne, že by se mě ona něco ptal, já mu tenkrát neměl co poradit, jo, ale byl jsem toho účasten a jsme fotili právě do toho, tak on říkal, že ten Okon je fakt barbar. Jo? Barbaři to byli nájezdníci, kteří prostě přijeli, plenili a on ty Okony přirovnával právě k těm barbarům. No? A proto on tu knížku původně nazval Okon pruhovaný barbar. Akorát v tom vydavatelství zlý jazykové tvrdí, že ve vydavatelství byl člověk, je to hrozně fajn chlap a vůbec, jestli na to koukáš, tak se na mě nezlob, ale zlý jazykové, celé to není pravda, tvrdí, že na poradách on trošku ráčkoval a že ho sralo říkat Okon pihovaný barbar, jo, takže to předělal na bandita, aby tam těch hr nebyl tolik. Tomáše to trošku štvalo, o co vím, ale no, pihovaný barbar. Pihovaný barbar. Tak je to bandita, což je jiný význam trošku, ale skutečně Okon je barbar, no. Ty nájezdníci, jo, hejno, prostě, a teď přijeli jsme, vyplníme to, jo, ty rybičky, kosy, a to je, jak si vozí ty aukle, pronásledujou výdajevský zátoce, mluví na hladině, houfně, že jo, vytlačí tam ty rybky a ty to tam prostě všichni. Hmm. Jinak... To je zajímavý ten Okon, jo, Candát loví sama, Bzruch loví sám a ten Okon, ten jde prostě v hejno. A je kosatky, prostě, mají to, jo. Jo, umějí ty se sešikovat a dát těm rybkám fakt kotel. Nájezd. Je to tak. Jsem chtěl ještě něco říct, úplně jsi mi to sebral. Ještě přesto... No to je jedno. Tím třeba s tím hejnem, už, no? Jo, s tím hejnem jsem čet, zase jako není to potvrzená informace od nikoho, že on se drží toho původního hejna. Že s ním jakoby jezdí. A jako Okon Okonu. Svých bráků, že se drží toho hejna, jezdí s nima. A vlastně jak ty Okouni jako ubejvají, tak se to hejno zmenšuje. Tu umře, tu se žereštíka, tu kormorán. Že už se neděje to, vlastně, že to hejno jako naroste zpátky, že se nespojí třeba dvě dohromady. A proto vlastně na konci života to vypadá jako, že je Okon samotář, ale tam funguje ta pyramida, co jsme si kreslili, že on vlastně jako zbyde. Hmm. Jo? Takže oni třeba padesátky můžou teoreticky jezdit třeba tři spolu, když by tři přežili. Extrém, jakoby, jo. Ale protože obrovská není šance, to, že sotva přežije jeden, tak to vypadá jako samotář, ale on by měl být teoreticky hejnová ryba až do konce života. No. Akorát mu prostě to hejno nezbyde. Ty... Ale stane se, že třeba jede o 5-40 a za nima jede stín nějaký velký, že se je drží tak jako zpozdálí. To se říká. Já to může být, samozřejmě asi. Jo. Mimochodem, teď jsem si vzpomněl, dneska jsem mluvil s Dušanem Hýbnerem, skvělým kamarádem, výborným funkcionářem ve svazu. Pokud se dívá, říkal, že bude, tak Dušane, ahoj. Už se těším, až uděláme stream spolu. A jestli ne, tak posíláme jedničku. S pusinkou, s hvězdičkou. A ten mi říkal, já jsem se optal i na ten úbytek těch Okounů a on říkal, že jeden z velkých problémů u Okouna je kormorán. Že pokud někde je Okoun a přijde tam kormorán, takže vždycky první ryby jsou Okouni. Že se mu dobře loví, asi, nevím, jestli mu chutnají, ale že je prostě preferuje a vždycky první v žaludkách se nachází ty Okouni a až když to vyžerou, tak jiný ryby. Hmm. Takže třeba i ten kormorán může způsobit to, že to hejno tak řídne, až tam zůstane. Jasně. Jich málo. Samozřejmě sumec má Okouna hrozně rád štíka. Sumec ten ještě, aspoň já mám tu teorii, že sumec nemá Okouna rád, protože právě je ten barbar kry, že je mu jikry a sumec jako candát hlídá hnízdo, tak možná i proto toho Okouna oni rádi sejmou, protože tam je i trošku jako ten, jako ty mi žereš děti, tak pojď. To rivalství, jako jasně. Je třeba, když jsem sumcařil, tak fungoval Okon, i když ten sumec, jako když to moc nežralo, tak Okon z kraje sezony fungoval skoro vždycky a měl jsem právě za to, že on do něj flákne jenom jako ty seš Okon, ty mi žereš děti, je možný, že to mají nějak v sobě zakódovaný, no. Že ví, že to je jako největší ohrožení. A... Není to nějak potvrzený vědecky, vyzkoumaný, statisticky, ale měl jsem ten pocit, že to tak prostě je. Méně dobrá připomínka z chatu. No. Jsme vynechali jednu věc, a to je vybavení, že jo? Jo, no tak o vybavení, tak to jsme měli předchozí chaty, ne? No jasně. Teda předchozí streamy, jaký no. Navijáky, jaký pruty, no. Tak, zjednodušeně, pstruhový vybavení v podstatě. V podstatě jo, nějaký pruty. Takhle, jsou lidi, kteří to chytají na candátový. A jako já jim rozumím, chytají velké věci, snaží se jít po velkém Okounovi, do jistý míry to chápu, ale mě to prostě nic neříká. Já i s těma většíma věcma radši vemu jemnější prut, abych si to užil. Hele, já kdyby dorůstal 5 kilo, tak to chápu, ale prostě to půl kilo je většinou strop. Já to ve Švédsku aplikuju taky, ale ne jako prvoplánově,
ale prostě, že když třeba patřil zrovna těžší hlavičku, nebo třeba ten těžký dropshot, co jsem tady popisoval, tak k tomu mám ten sandátový prut a s tím to chytám, jo? Protože já bych to s tím 10-gramovým prutem nehodil. Nebo jako no, hodně chápu, tahem, hodně nekomfortně. A to už je jakoby speciální způsob. Ano, nebo proto i říkám jenom ve Švédsku, tady to prakticky nedělám. Tady je jako, když trefím okouna na sandátový prut, tak je to vedlejší produkt prostě toho rybaření a toho cíleného chytání. Já když to vím, jakým vybavením mám já? Prut, 1,80 až 2,20, to je pro mě strop, protože delší pruty, jemný, už jsou takový divný žvejkačky, to nemám rád. No, aby to bylo dostatečně rychlý, jak to nemůže být moc dlouhý. Na tom naviják velikost 3000, když vemu dajvu LTčko, nebo v jiných řadách 2,5. A buď těch vlasec, starých. Těch starých, vlasec řekněme 14, 16 strop. A radši mám šňůru v okolo 2,5 klanostnost, takže nějaká 4 až 6. Návazec koncovej, fluorokarbon nebo vlasec nějaká 16, max 14, 16. Na to chytám i ty největší ryby úplně bez problémů. A to je vlastně vybavení, no. Já jsem v podstatě na tom stejně. Velikost navijáku 3000 v té nové dajvě, pruty okolo 2 metrů, to myslím 2 metry a 2 metry 10, myslím, že mám pruty no, okolo. Mám úplně nejradši tadyhle toho starého Pezona, no. Jo, já mám tamhle vzadu. 1,80 m, stará 2,5 velikost, no, to znamená a trojka dneska, 6 šňůra. Přesně tak, tak šňůra na 3, maximálně 4 kila. No, s tím chodím na pstruhy tak. Teď a v létě pak na okouny, no. 16 návazec a už to lítá. Ten návazec těch 80 čísel, metr, jo, krátký. Tak hodně víc, jak má křivkou tu tlamu, no. Tak já spíš víc v tomhle případě. Na ten uzlík, proč tady vlastně má být v kontaktu no, a proč no. Musím po třech převázáních měnit celý návazec, prostě delší rozhodně. No. Určitě, taky dávám hodně dlouhý na ty okouny. Jako jsou lidi, kteří řeknou na okouny třeba fluorokarbon 25 nebo 20, tak to mi přijde úplně úchylný. Jo. To je cestný dost. To je jako vzít si na komára na ruce kladivo, jo. Jo. Nedává to žádný smysl. Určitě. Jo, kdyby okon dorůstal fakt 5 kg, tak pak jo, no, ale na půl kilo. No, nebo kdyby si šel po té 50, že jo, tak bych to zase pochopil. To nedává smysl. A to nejde cíleně jít po 50. No, to cíl, jo, vidíš, cílený chytání okounu jsem chtěl zmínit. No. Protože, nevím, jak s tím budeš souhlasit, ale za mě se jakoby selektovat nástrojů ten okoun skoro nedá. Že mnohem, když cílem na velký okouny, tak podle mě je mnohem víc důležitější než velikost nástrahy. Místo. Cíleně hledat ty ryby, ty místa, začnu tahat malý, jedu jinam, nebo posunu se někam a musím ty ryby najít. Je to o tom ty ryby najít a ne vyselektovat. No. Hradek má nějakou super věc. Dá se k tomu použít echolot, ale ten tím člověk pozná se něprd, jestli jsou to cejně, nebo co to je. Dušan nás zdraví a růžová ho dostala. Dušan jíbner, ježiš, to je tak... My jsme máme strašně rádi prostě, no. A je to nejlepší funkcionář ve svazu ever. Tak, hlavně Dušan je super chlap, neuvěřitelný dříč. A strašný rybář a prostě už domluváme stream. Vymysleli jsme to tak, že s Dušanem bychom to udělali u vody. On je skvělý plavačkář, takže bychom jeli třeba na tu jejich novou pískovnu. To bychom mohli. Nemáme tři zvuky, takže by si možná jel vidět, jak bychom byli slyšet. No, abych každopádně, si chytal, když tak. Plavačku já tak neumím a poprosil jsem Dušana, že by připravil cajky a že bychom chytali a u toho kecali a že by to bylo takový hezký. Jo. Že furt jsme tady zavřený, tak no, my nemůžeme, že jo, vláčka. A dneska jsem chtěl to dělat venku, ale ono bylo trošku pršelo, fůkalo. Bylo by to asi hardcore. Je to tak. No. Tak takže k té selekci prostě hledáním a ne tolik nástrahama. A nebo vyrazit někam, kde prostě ty ryby jsou. Ty velký. Tak tady vždycky musíš vyrazit někam, kde ty ryby jsou. Jakoby, jo? A tak oni tady jsou taky, no, ale prostě pravděpodobnost v Holandsku, že chytneš v okouna na 45 až 50, je asi jako, že když půjdeš tady do krámu, tak koupíš rolíky, skoro, na no, cásce řečeno. Jasně, no. Jasně. Ale tady já si myslím, že se mi nemusí za celý život povést. Přesně třeba 45. Ona je taky otázka, dát si to jako cíl a třeba celý rok potom jít, anebo to vždycky nevím, občas zkusit. Jakoby, jo? To nevím, jestli existuje lovec. No ne, tak v okounově chytat umíš? Tak to jakoby myslím, víš, kdybych celý rok jako chytal okounově, tak samozřejmě je větší šance trefit lepší rybu, než když budeš chytat sandáty a sem tam si zachytáš okouny. No, je jo, to pravda, no. Je to pravda, že to je odlišný, že při prostě sandátech moc okounu nechytím a při okounech taky moc sandátu nechytím, je to prostě jiný. Tak. Takže tak jsem to jako myslel. No. Ale hlavně jsou lokality na světě, kde ta šance je fakt. Jo, určitě. Jako skoro jistota, že tam pojedeš a chytíš padinu. Nebo existují i na světě lokality, kde je ryba přes 50 je běžná. No.
Takže jako jo. Důležitá věc ještě, když se chytají ty gumy, tak to není až tak zásadní, ale když se chytají okolně potom na ty trojháčkové věci, nebo že tam jsou třeba dva ty trojáčky a smrdí to štikou, tak by měla být nějaká zodpovědnost, tak používat lanko. A protože ty věci jsou poměrně maličký, tak si myslím, že tam není moc jiných možností, než použít nějaký wolfram. To znamená, tady mám jedno připravené, 5-kilový lanko, to se celkem ještě jako dá i u těch malých věcí, jo, vidíte, že to je fakt jako tenoučký. Jo, suverénně. A ta štika, je tam velmi slušná šance, že to vydrží. Dá se to přetrhnout, tohle má jenom 5 kg nosnost. Tak tam se zase počítá, že máš ten jemný proutek. Ale jemný prout by to neměl, no. Takže no, nevytváříš na to takový ten tlak, takže ta štika no. To tak snadno nepřebrousí, jo. A u té gumy se přiznám, že to lanko často relativně nepoužiju, ale prostě malá nástra s malým háčkem, jednoháčkem. Nemyslím si, že by po mně zbyla nějaká mrtvá štika, že jí zůstal háček gumy. No, ale nutný je říct, že ta technika je uspůsobená jakoby těm okounům, že ta štika občas jo, ale když by si šel po štikách, tak jich uděláš no, víc. Jasně, jakoby, jo, že vlastně i v tom Japonsku, je no, těch štik spoustu, no, tak jich při okounovat tak se jako náhodou splete. Já v podstatě minulý rok, když nad tím přemýšlím, tak si vybavím třeba dvě štiky, které se spletly jako omylem, možná tři, a to je jich tam jakoby hromada, jo. Já teda předloni jsem šel dvakrát na okouny a vždycky to byla metrovka, jo? No. To jsem vás trošku štval, viď? 102, tak to je docela takový divný rok, že se ti dařilo, kam se spodíval. No. A za dva dny zase 103 a prochytal jsem štikově. Ale tam je důležitý říct právě, že si jako šel po štice, evidentně nic, tak si zkusil okouna a přišla štika, jakoby. No. Zase jako vedlejší podobu. Jako stane se to, samozřejmě se to stane. Na revíru, kde těch štik je hodně, prostě dejte to lanko, dělají se i takový ocelový, hrozně jemňoučký, dobře podajný, krásně se s tím pracuje. Já jsem takhle chytal i jedny závody, kdy vlastně jsem musel chytit okoun, sandát a štika. A prostě jsem o tu štiku nechtěl přijít, takže jsem normálně okounoval s tenoučkým lankem. Úplně bez problém, přišla štička, vytáhl se štičku, nebyl to žádný problém. Praktická rada, wolframový lanko se rádo pokroutí a když se nahřeje opatrně zapalovačem, tak se dá narovnat. Nestratí nosnost? Nemělo by. Ty ocelový lanka jich ztratí. No, nemělo by. Ty ocelový lanka, když ho nahřeješ, tak nemělo by. Nikdy jsem to nedělal, ale když jsem kdysi někdy říkal, že právě se poničí, tak mi hned psali lidi, dá se to takhle vyřešit, srovná se. No, takže zkuste. Může být. Nicméně, prostě třeba jak se zmiňuje ten fluorokarbon, tak je to absolutně nevhodný materiál na tohleto. No a fluoš 80 jo. plus je bezpečná. Tak. Prostě to není jako návaz. Samozřejmě 60, 70. Tak, no. Samozřejmě jako návazcový materiál, jako jsme se bavili o té 16, že jo, může 16 fluorokarbon, ale prostě to není lanko, není prostě. To se tam dává kvůli tomu, aby to bylo méně nápadný a dobře se to převazovalo. Jo, protože a aby to bylo odolnější, protože ta šnůra při kontaktu s dnem se poškodí ráda a ten vlasec je odolnější zkrátka. Jo. Takže méně vidět, líp se převazuje, méně se to poškozuje, ten konec. Tak. Půl 11. Tak rychlý dotazy na nás nasypejte teda nějaký, my zkusíme hejte se, něco. Budeme muset udělat asi dotazový stream, protože mě je to úplně trapný, že tam, když to pak vidím zpětně, ono teda vždycky nám ten chat zmizí, jak to editujeme, tak nevím proč, YouTube blbne. A tam vidím prostě třeba 100 dotazů a my odpovíme 3. Hele, tak nám napište vaše dotazy a i nám napište, jestli byste chtěli ten dotazový stream. Buď semka do chatu, nebo potom do komentářů pod video. Pod video, protože to zmizí tady ten chat. Tak jo, takže do komentářů pod video nám napište, jestli byste chtěli udělat stream, který bude vyloženě věnovaný vám. To znamená, budeme se snažit zodpovědět úplně všechny dotazy, vlastně, které nám pošlete. No to prý někoho nudilo, jo? Tak teď nevíme, jestli ho udělat nebo ne. No, musíte si rozhodnout. Teda. Tak, rozhodněte si to sami. To děláme pro vás. No to bude skvělý, když tam 10 lidí řekne jo a 10 ne. No, tak je to na nás. No, demokraticky. Jasný. Tak řekni nějaký dotazek. Dá se Spruten 210 chytat propad na 30 metrech, když je hloubka 3 metry? Ještě jednou Spruten. Máš Sprut 210 cm dlouhý. Chceš chytat 30 metrů daleko a hloubku je tam 3 metry. Dá se chytat propad? No, bude to hraniční. Ale bude to, hlavu, jako nebude to... Ideální situace, ale bude to. Jako minimálně bude. Třeba na vyzkoušení, aby jsi tu techniku osvojil, tak to stačí. No. Pak případně, když tě to zaujme, tak... Ale tohle je přesně moment, kdy už je lepší mít delší prut. Tak. Zase nám píše Jakub M. Nevím, jestli ho mám číst. No, tak co? Jo? Dobrý den. Chytnu okouna na mušku při chytání cejnu. Jakou mušku případně použít? Děkuji. Ale prostě na teda ty provokace mi vůbec nebude reakovat. Samozřejmě okoun se dá chytit na mušku. Jinak já jsem četl doporučení suchý plovoucí chrostík.
Suchý plovoucí kostík ve tvaru kostičky chlebový. Mm. Tak jaký je rozdíl mezi ciankálou a spinnerbaitem? V podstatě to jsou jako dvě hodně podobné věci, nicméně ten spinner... Já nevím, co je spinnerbait, takže... Nevím, co je spinnerbait, to je ciankála. Když máš srdce z jihle, já jsem jako v něčem moderní, ale v něčem jsem fakt jako zatvrdlej. No, prosím tě, v čem jsi moderní? Že máš starýho iPhone? Spokojenej. Tak, abych to vysvětlil. Ciankála, v podstatě dvě místa, kde se ryba může chytnout a funguje to jakoby přetížená rotačka, jednoduše řečeno. Spinnerbite je tak, že máš horní část jako rotačku bez háčku, že to je jako dráždivý prvek, ale ne ten, který by ta ryba měla vzít. A dole je to většinou připravený jakoby na háček, že tam ještě napichuješ třeba gumový nástrahy. Mm-hmm. To znamená, spinnerbite by si z toho udělal v okamžiku, kdyby jsi tady nabil tu gumu, tady odsvak ten trojháček, tak máš v podstatě jednoduchý spinnerbite. Takže rozdíl je v tom, že tohle je samostatná nástraha fungující. Spinnerbite je spíš na nastražení. Není nutný tam mít jako tu gumu, není to nutný, chytáš se i bez toho, ale spíš snad je to... Snad to bylo vidět. No. Spíš je to cesta jako k nastražení toho dráždivého prvku. Ty jsi to vypnul? Já ne. Já mám komplice. Bracha, to vypnul. To mělo být skláně, aby si nevšiml. Počkej, do příště budeš trpět jak židobolševik. Takže to je takový nějaký základní rozdíl, jinak je to jako hrozně podobná věc. Jinak rotačky, když se chytají a kroutí to vlasec, tak existují takzvaný antiklinkery. To je takový drátek, na tom je taková destička a vlastně ona zabraňuje, tam se ta rotačka cvakne a zabraňuje tomu, aby se to, aby to stáčelo vlasec. Jinak rotačka je v tomhle tom smrt. A hlavně, když se chytá se šňůrou s rotačkou, tak ji dokáže zničit. Tak to nakroutí, pak se dá hod chuchvalec jako bejk. Ale dokáže ji rozplíst tu šňůru, že nepoužitelná. Tak to nevím, ale rozhodně ji dokáže zničit tím chuchvalcem. Kamarád Karel Šprinc píše, že když je to wolframový lanko kvalitní, tak se dá celkem slušně narovnávat, že to dělá běžně. Tím zapalovačem? To nevím, píše, že to prostě narovná. Jo, já myslím, že jo, no. Optimální fluorokarbonát sandáty. 35, 30, já. 30, no. 30, jako, já si myslím, optimum, no. 28, 30, něco takového. No. A tenhle ten slovenský, co máme, levný, relativně úplně v pohodě. Tak. Mám 12 roků a chtěl bych začít s přívlačí. Co si mám koupit? Hele, napiš mi potom třeba do komentáře, nebo na Facebooku, nebo přes nás chat na stránkách a já ti něco poradím, nebo si zavoláme. To je na dlouho. Každopádně bych začal s nějakou lehčí sestavou. Takový jako něco mezi L, U, L přívlač, abys měl hodně záběrů a užil si právě ty okuny, malíštičky a zablbnul si a pak takový to specializování se nechal až na později. Co myslíš ty? Já jsem tě neposlouchal vůbec. Koukám, mě nezajímáš. Tak, zkušenosti s barvou Deep Purple. Žádný. Zatím není sezona. Nejsou. Jsme nemohli. To prvé přijde. My poctivě ctíme. A nejenom, že se to musí, ale protože prostě to tak vnímáme, že se to má, tak prostě čekáme na 16. června. To prostě je svátek váčkařský a my si ho nekazíme tím, že bychom někde to dohánili jinde dopředu. A taky není čas. A nemám tu potřebu zatím, takže nevím. Ještě jsem na to nechytal. Tak. Dobrý den, máte nějakou radu, jak na 100% chytit slunce na přehradě? Hloubka 0,5 metru až 2 metry. Tak na 100% nechytíš ani chřipku. Takže zaručená rada nebude. Já nevím, co bys poradil s přívlači, řekněme, jeden se přívlači. Co, nevím. Dobře, a šel bys tam přes den nebo večer? Tak sumec je primárně noční ryba. Takže bys šel večer. Vláčet večer při hladině zkusit, no. Ale jako ty stojáky, vláčka, těžký. Nemám to rád, těžký, no. Na Orlíku vím, že se třeba chytají, ale hlubinou přívlačí. Prostě jde loďkou a furt jezdí tam, jak tam a zpátky do blbejch, až prostě nějaký se mu na to pověsí, tak. Jo. Jako na tý... Jo, na řece si přečtu a můžu předpokládat, tady může mít stanoviště, protože tady je tišina, nebo jsou tady ryby. Ale když je to nějaká velká plocha, tak podle čeho to číst, jo? Jak jako vybrat to místo. To může být kdekoliv. Ale určitě by mohl být třeba vodítko ty rybičky, potrava. Bude někdy skupina na Facebooku například o nástrahách Redbus? Tak, máme samozřejmě sociální sítě vedem. Na Facebooku nástrahy.cz
To jsou přímo, tam uvidíš poslední novinky. Tenis stránka. Tak, já jsem o tom přemýšlel, jestli neudělat skupinu. Ještě samostatnou skupinu. No. Tak zatím jsou možnosti nástrahy.cz. Další možnost je sledovat přímo tebe na Facebooku, David Havlíček. Mm-hmm. Tam se vlastně děje veškerý dění okolo nástrah. Případně Instagram @redbus.cz podle mě. Tak tam nás jakoby najdeš, uvidíš tam aktuální dění, samozřejmě na Facebooku nebo na Instagram můžeš napsat. A má asi na mysli jakový ty skupiny, kde si potom ty lidi vyměňují zkušenosti, raději si. Možná bys potom mohl založit. No. Tak jestli o to bude zájem, tak samozřejmě to není problém. Že by tam mohly být ty úspěchy, úlovky, nejenom tak, jak to dáváme my, co chytáme, ale že by to bylo i o lidech. No, možná dobrý nápad. Chtěl bych se zeptat, když vidíte něco lovit na hladině, jak poznáte, co to je konkrétně za rybu. Já spolehlivě rozeznám bolena, hurštiku a dál už jsem moc jistý, než jsem. Tak bolen je dost typický, může se splet se štikou, vokon je velmi typický. Vokon je slyšet jakový srkání, no. U slunce jakový puknutí, jak když... A u těch vokonů často je i třeba, že jako lítají rybičky, malý rybičky. Jo. Sumec ten má hodně puknutí, typický. Jak když pádlem plácneš vo vodu. No. Takový poměrně, jak je dost typický. Hele, je to... Ale vždycky to poznat nejde. Vždycky to poznat nejde, to jsem chtěl říct, že... Mnohdy je to nějaká intuice a domníváme se, ale stejně to nezjistíme přesně. Určitě, určitě. Ale prostě tak, jak poznáš, že vyskočil kapra, spouchnu se a slyšíš, že to nebyl zálov, ale že to je prostě kapr, takový to zatleskání a plác, tak pak už i trochu tušíš tu rybu. A je třeba podle místa, podle toho, co se stane s těma rybičkami. Ale nejde to říct vždycky. Jako, že to bylo. Takový oblíbený stereotyp bývá, že když je někdo na vokounech, tak slyší vokouny, když je někdo na candátech, tak slyší candáty. To je i na cholotu. Jako, no, když jedeme na candáty s klukama tak třeba, a vidí i hele, všude jsou candáti, jo. Kdybychom jeli na vokouny, tak to bylo všechno vokouni, a kdybychom šli na cejny, tak jsou to všechno cejni. A ve skutečnosti jsou to všechno cejni. Je to tak, Nebo kapři. To je Davidův nenaplněný sen, je sám si najít velkýho candáta a chytit ho, že jo. No. A vždycky mám velkou rybu na prutě a je to úplně hotové a pak vytáhne slunce, naprosto pravidelně. No. A jednou mu ta ryba spadla a nějak jsme se okolo toho jako trochu hádali. A David říká, no to musel být určitě velký candát, teď je tam prostě chytám, ty ryby tam jsou. A já říkám, hele, když to vezmeš statisticky, všechny velký ryby u tebe byly sumci. Takže prostě přání je otce myšlenky, že? To ano, to platí dost spolehlivě. Tak, zkušenosti s jigrigem. Viděl jsem to u rusáku. Jigrig? Tak to nevím. Tak to nevím. Já nevím, co bych se pod tím představil. Viděl jsem na tu specifickou věc, taková ta molitalonová věc, v tom zaražený dvojhák. A vlastně takový jakoby smáček, ale z molitanu. A k tomu připnutá čeburaška, jestli to je ono. To chválili. Podívám rychle. Ale rychle. Našel jsem jig grog. Jig grog. Takhle to vypadá. Jo, hledáme, to máme na obrázku. No, tak to je vlastně jig rig, to je ten Tokyo rig, jak jsem ho popisoval. To je v podstatě alternativa toho. Jo, to znamená háček. Háček a k němu tyčový olůvko na kroužku. Tak, anebo prostě je to na tom drátku pohyblivý to olůvko. No, to je de facto podobný čeburašce. Prostě něco mezi čeburaškou a jigem, prostě no, nějaká alternativa. Myslím si, tohleto, podle mě, je zajímavý na měkkých dnech, kde je nějaký sediment, nějaký jemný nános bahna, protože vlastně když máš jigovku, tak to zatáhne do toho bahna i tu nástrahu. Když máš tohle, jak to klesne, zajde tam to olovo, ale ta nástraha se jakoby pohne za tím a trčí tam prostě nějakým způsobem. Takže si myslím, že na měkkým dně to může mít význam, na měkčím, ale jinak je to prostě podobný ostatním věcem, co jsme zmiňovali. Ale jako můžeme se nad tím zamyslet, bratřičku, mohl by si zkusit nakreslit tvar, vymodelovat. Zase máš jedničku. Asi za nápad. Tak, jak děláte uzly na fluorokarbonu 80+. Ne, jak se jmenuje? Griner podle mě to je. Ne, to je takový ten, že to vohneš. No a promotáš, ty to očkáš a zpátky. Ne, 80. No, to tak to kubasu. Dělám Griner. Ne, já dělám Griner. Ale to byl uzel, bylo to v tom jednom streamu, tady máme vlastce. Pomocné, budeme mít i háček. Ne. Jo. Počkat, myslíš... Teď nevím, jestli ale spojit dvě šňůry k sobě, anebo přidělat nástrahu. To je pravda. Já mluvím o spoji. Jo, šňůry a fluorokarbonu. No. Tak to musíš specifikovat v tom případě. No každopádně, když spojuju se šňůrou, tak tenhle ten silný fluoš protáhne se tím slabá šňůra,
12 omotů, dvěma zpátky pomalu, zatáhne se to a pak stojí odstřihne. No. Udělá to takový uzlík a za to to drží. No a když bych navazoval nástrahu na tlustý vlasec, tak prostě udělám griner, no. Akorát tam nebude 8 omotů, no. Bude tam tak 3-4, no. No, 4 už utáhneš. Jo, Karol je narovnal zapalovačem ty wolframový lanka. Aha. Když vážete jigovou hlavičku, dáváte to přes uzel nebo necháváte očko, aby to mělo víc volnosti? To nechápu. No, on myslí asi, jak byl takový teda Rapala uzel, který se používal, aby to bylo jakoby ve smyčce. Jo, dvolný. Takhle, normálně na, uzel. Natvrdo. Tam to nemá význam. Já si myslím, že to nemůže, nevím, nemyslím si, že by to mělo vliv. Tak, chytáte okouny spíše z propadu, agresivně s tvrdými přískoky, nebo kombinujete? Jakdy, jakdy. Jo, zkoušíme všechno. Zkoušíme všechno. Dají se chytat fakt všema způsobama. A po každý ten, každou tu vycházku je potřeba zjistit, co mají radši. Jestli to strojový, nebo pomalej propad, nebo agresivní smáčkování, nebo agresivní nymfování, nebo kombinaci takového jemného nymfování do smáčka, ale už zjemněný a kombinovaný s propadem. Mm-hmm. To prostě třeba zkoušet. No. Každopádně důležité je říct, že když to jsou ty propady a takový ty promlky, kdy to ten okon veme, tak je to zdáleně podobný candátímu záběru. Prostě jedno klepnutí a má to takový už jemnější, pytli. No. Jo? Takže sekat všechno. Nečekat tak. Na ránu. Na co chytat štiky? Hele, na to bude samostatný stream, který připravujem. Nemůžu slíbit, že to bude rovno ten příští, ale někdy brzo. Takže vydrž. Takže vydrž a budeme se jim věnovat stejně jako okounům. Jo, byl tam vlastně i další dotaz, že tenhle druh streamu je super, že ho to baví. Takže postupně je v plánu rozebrat všechny druhy ryb, které se chytají na přívlač. Tak, tak. Takže všechno bude, vydržte. Hlavně ty nejdůležitější. Nevím, jestli si troufneme třeba úplně na stream osmcích, protože těch jsem jako na přívlačem nějaký nachytal, ale tam už se na ně tolik nezaměřuju. Takže... Tak třeba teoreticky by to mohlo být s hostem. Ale nebo zkombinujeme stream takový, jakoby naše zkušenosti nějaký, tak třeba bolencumec, jo? Takový ty ryby, který se úplně totálně nespecializujeme. Že my se nejvíc zaměřujeme pstruh a jeho bráchové, takže já nepřiven a tak dále, štika, okoun, sandát. To je takový to naše alfa, omega, gro. A docela i tlouště si myslím, tloušť, že umíme. A tloušť, no. Volen, těch jsem chytal hodně, ale na specifických podmínkách a sunců jsem chytil taky dost, ale zase trošku specificky, jo. Už jako si nepovažuji za odborníka, že bych si věděl rady všude a vždycky. To ne. Tak. Ty to znělo, jak kdybych u ostatních ryb si se považoval za odborníka, který si ví rady, viď? Chceš schladit? Určitě? Děkuju. Tak, co zvolit na okouny, případně na candáty, na 3-hektarovém rybníku, průměrná hloubka 1,5 až 3 metry, voda mírně přikalená. Hele, na ty okouny to, co jsme tady celou dobu probírali, že jo, něco z toho vybrat, z těchto klasických velikostí okounových, takový. Asi bych možná, ale se spíš tlačil do nějakých těch hlasitých nástrah na začátek, minimálně zjistí, kdy berou a kde berou. A pak bych přecházel třeba na ty smáčky a nymfy, protože když to je přikalený, tak aby cítili, aby slyšeli ty vibrace. Jo? Nemuseli by toho smáčka dobře vidět. Já třeba jsem přišel na černou barvu při smáčkování na super zakalený vodě, jo? Ale mohl by se na začátku trápit. Tak aby třeba odhalil to místo, kde jsou a kdy třeba žerou, tak něco jednoduššího a pak třeba přejít na tyhle ty nástroje. Tak bych asi šel já teda. Ale nicméně prostě, já si myslím, že jsme to rozebrali relativně tady. No. Jinak to případě... nehraje roli, jestli je to 3-hektarový rybník nebo velký jezero, to je pořád to samý. Tak. A už tam musí nějaký zkušenosti, ono všechno tady nemůžeme nalinkovat a říct 1, 2, 3, ABC, když to splníš, tak... No, jistě to ne, to tak nefunguje. Ryby. Prostě to, co my jsme tady předvedli, je pro tebe inspirace nějaká. No. Tak. Hele, ty jsi dneska řešil sklady, tak jak to vypadá s navijákama Daiwa Certeit, budou v nejbližší době? Skladem. No, já nevím. Daiwa bohužel je absolutně skvělá, co se týče produktů, ale v Německu je centrální sklad pro celou Evropu a COVID způsobil to, že tam nestíhají a dodávky do toho centrálního skladu nestíhají. Takže dneska jsem se třeba dozvěděl, že máme na cestě 15 kaldí a přijdou až na konci srpna. Blbý to. Takže zítra budu volat všem, kdo to mají objednaný, že to nebude. A musíme vymyslet alternativu. Takže musíme řešit od produktu a zjišťovat dostupnost. Bohužel ten COVID hnusnej zlobí i teď. No. I když to vypadá, že jsme jako všichni v pohodě a bez roušek, a, tak jasně. Třeba v tom Německu to tak není. No.
Tak. Ty dopady budou prostě. Je mi to líto, ale nic s tím neudělám. Tak, budeš někdy dělat samostatný video Bytecastu? Asi teoreticky bychom mohli, ale zároveň nutný říct, že jsme super odborníci, že to tak nějak umíme používat a uvést do praxe a to je tak jediný, co vám předáme. Pokročilý amatéři. Ano, ano, ano. No. To bychom mohli udělat právě, až se bude hláčet, tak to bychom mohli udělat úvody, aby jsme to ukázali. Určitě spíš to bude jako odvody, než že bychom si třeba statická kamera, ale už můžeme stát prostě úvody a můžeme házet a něco ukazovat a technicky víme, že už to funguje, takže asi tak. No. Tak. Davide, chytám na revíru okouny už asi 10 let, chytám stále stejnou velikost okounů, větší se tu nechytí. Čím myslíš, že to je? To jsme řešili vlastně na začátku. Může to být nedostatkem ostatních predátorů, málo uživná voda, anebo genetická nějaká deformace. No. Tak. A nebo tam jsou a je to těžké chytit. Pravda je, že na tom odlíku chytám okouny, nevím, 20 let, nebo 15, fakt dlouho. Pak najednou z něčeho až nic, Tomda chytil 640 rybu, o který se mi ani nezdálo skoro. Jo, mám sice ze zahraničí, ale já trošku jako rozlišuju, jestli ta ryba je chycená u nás nebo zahraničí. Jo. Ty hodnoty jsou jiné. A to, že mám rybu, která má možná přes 47, je to fajn, ale třeba 42 v Čechách nebo 45 v Čechách by mi udělala možná větší radost. Jasně. No. Tak, sleduji všechny vaše videa. Nikdy nebylo zmíněné téma faktor extrémně čistá voda. Jakoby není žádná překážka, že jo. Samozřejmě třeba u pstruhu extrémně čistá voda, tak se musíš hodně nenápadně pohybovat, házet daleko a tak dále. Nicméně teď rozebíráme okouny a tam to žádná překážka není. Naopak se ti může stát, že třeba přijedeš s lodí na nějaké místo a protože děláš ten stín, tak oni vlezou pod tebe, že jo. No jasně, to nám vlezou i pod kajak. No, to jsme neřekli, okouna někdy může samozřejmě někdy odradit, ale někdy i vydráždí zvuk, že ti třeba spadne hlavička do lodi, ono to cinkne a oni přijedou, co se děje. Oni jsou zvědaví, strašně. To bylo vidět tady v těch jinech, kde to bylo ten život. Život kokouna. No, tam chvíle má je vidět i nástraha, je vidět, jak prostě celý to hejno okamžitě zbystří a jede zatím. Jo. Tady jenom projíždí a za chvilku, když se budete dívat, tak tam uvidíte tu nástrahu a jak oni zatím jedou, jak pejsci prostě. No. Tak, viděl jsem video, jak chytáte mořské pstruhy v Dánsku. Neplánujete o tom někdy udělat stream, kam jezdíte, co si berete za výbavu a teda? Je to v nápadech? Je to v nabíječce? Je to tam napsaný? A ještě jsem potřeba nějakou zkušenost. A není to je to jako, když, tak to bude prostě amatérský pohled, jo? Bude to pohled začátečníků. To, na co jsme si tam přišli, jak to chytáme, žádný profi rady. To bychom možná mohli, no. Asi to nebude zajímat tolik lidí, ale zase třeba někoho, jo. Tak. A tady je přesně věta na stráh, víš? A jak za ní prostě dojde kašpárci. Jo. A všichni. Jo. A ty si přijdeš dolů, všichni se sklupí hlavama, vyjdeš nahoru, zase všichni hlavy nahoru. To je mimochodem často vidět na echolotu, když chytáme sandáty na vertikální přívlač. Jak David říkal, že na tu velkou nymfu jich moc nemáme. Tak je to pravda. Ale často se stává, že na ně narazíme. A jezdí zatím jak blbečci třeba 5 minut. A to zvednete nahoru o 4 metry a oni o 4 metry vyjedou a stojí. Pustíte to o 2 metry dolů, sjedou o 2 metry dolů a stojí. A i podloď, metr pod hladinou je vytáhneš. A furt nahoru, dolů. Jenom čumě, no. Mimochodem to jsme neřekli, že jak u nich funguje ta potravní závist, tak se toho dá využít při chytání, že když někdo táhne okouna, tak dobře kouká do vody a může za ním jet zhejno. A když druhý je pohotovej a nahodí tam, tak ty okouni, jak závidí to žrádlo tomu, co je zdolávaný, tak okamžitě se žerou to, co tam hodíš. A když to děláš šikovně, tak můžeš odchytat celý hejno. Pokud ty okouni budeš správně pouštět, že to je věc, kterou jsme neřekli, že okouni jsou pěkný bonzáci. Jo. Tak to rozebere a najdu poslední doc, protože jak mě později. Okouni jsou hrozný práskači. Nevím přesně, co se tam v těch jejich hlavách děje. Ale vy, když chytíte okouna a jede za ním hejno a i ho třeba ani nevidíte, ale myslíte si, že jich tam je víc a může jich přijet víc a jste sám, nevyužijete teda kolega toho hejna k tomu, aby chytil dalšího, tak je dobrý toho okouna vždycky pustit kousek stranou, aby se nevrátil do těch míst, kde byste ho vytahli. Čili když ho pustíte do těch míst, tak on se začne vracet otrávený z toho, že byl ulovený, nebo že ho něco bolí, nebo je znavený. Tak jede někam pryč a pokud tam ty okouni stojí a čekají, co se s ním stalo, kde je to žrádlo, tak ho začnou následovat. Když bude prchat do té hloubky rychle, tak oni si myslí, že něco honí a všichni odjedou pryč a už nechtíte z toho hejna žádného dalšího. Tomu se říká, že jsou práskači, že to vykecají vlastně. Mm-hmm. Ale já jsem to třeba na jedných závodech dělal tak, že jsem mi tak okouna,
Změřili mi ho, já jsem udělal 3 kroky stranou, tam jsem ho pustil do vody, vrátil jsem se, vzal jsem prut, spustil jsem smáčka, jeb a byl tam další. Čekalo hejno prostě mi pod břehem a vím 100%, kdybych toho oko napustil tam, kde jsem ho vytáhl, že už tam si neškrtnu. Že by, on by je normálně odvez pryč. Já jsem tě neposlouchal, ale klidně to zopakuju. Je prasárna ty oko nedávat do kýble. Prostě, když ho to jsem neřek, to jsem neřek. To mě kdysi jeden kámoš učil, i jsem to jednou ukázal. On to dělal, že prostě chytil okouna, dal ho do kýble, 4 hodiny na tom místě chytal, chytil jich třeba 5, pak je vylil, pustil a šel dál. Pravda, nachytal jich víc, ale jako bejkárna to je. No, teď nám to nedošlo úplně, byl jsem tak trochu kokot, on člověk v životě prostě chyby dělá, jak jsem jí udělal. Ale tohle ne. Jo. Ale stačí udělat ty 3-4 kroky stranou. Nebo na druhou stranu lodi ho pustit, prostě ho dát kousek od toho hejna, aby si ho nevšiml. No, prostě, jo. Že jinak to prostě oni za ním. Hele, jede, co má, honí. Takže žádný kýble, je to čuňárna, zabije je to ponechaná ryba. Vlastně. Takže žádný kýblování. Tak, poslední dotaz, byť už jsme ho trošku zmiňovali. Má vliv průměr vlastně na chod nástrahy? 100%. Jednoznačně ano. Když si pustíš třeba video s dropshotem, tam je vidět vlastně, jeden má tlustej návaz, druhý tenkej. A měl 16, ty 25. Tak, a mě to prostě ten dropshot držel, jak na jemném drátku, že jo? Trošku jsem byl schopen ještě hejbat a David chtěl takový to nahoru-dolu klesání a to se s tím tlustým vlastně vůbec nedalo udělat. No. Jo, takže určitě. Na tlustém vlastně třeba nebude fungovat nějaký vůbec. Jasně, když si dáme to smáčkování, jak tam za chvilku bude ten smáček divočit, když budeš mít tvrdý fluorokarbonový tlustý vlasec, tak to bude prostě na takovém drátu, že jo, a už se nebude tak přirozeně uskakovat. No. A tam za chvilku naskočí. 14 vlasec. A tady vidíte, jak ten smáček jde, kam se mu zachce, jenom s ním poskočíte, tak to jde jenom s tím jemnějším vlascem. Jo, dá tam nějakou 25, tak to... Tak už mu to bude rovna ten směr, nebude mít takový hezký obloučky. To bude mrtvý. Bude se muset dát mnohem těžší hlavička. No. Jo, tady to samý, že jo, jak si volně pohybuje. Prostě je to důležitý. No. Čím jemnější, tím... Samozřejmě, když nesmíš to člověk moc, tak to pak trhá ryby, jo, to není úplně dobře. Takže ten byl poslední. Jo, jsou takhle vyselektovali? No, tak je jich tam jako samozřejmě ještě hodně, ale už je 22.51. To je rekord. Trošku. Takže proto jsem to takhle utnul. Holky a kluci, omlouváme se vám, musíme končit, nemůžeme zodpovědět všechno. Strašně si toho vážíme, že se na nás koukáte, že vás to baví, že se ptáte. Ale prostě není to v lidských silách. Tak, ale nicméně napište nám do těch komentářů pod video, dolů, jestli byste chtěli ten dotazový stream a když bude dostatek ohlasů, tak my ho pro vás uděláme a v podstatě to, co vám nezodpovídáme, tak tam dořešíme, rozebereme, k něčemu se třeba vrátíme a tak dále. No. Tak jo, tak my vám přejeme z celého srdce Petru vzdar. A přívlači obzvlášť. Mějte se krásně a za týden zase tady. Tak, lajkujte, komentujte, sdílejte. Klidně hejtujte. A hejtujte. Tak jo. Čau. Čau.